Dámy a pánové, krásný dobrý večer, vítám vás tady v hale na Hvězdě, na zápasu Engineers Prague versus Cavalieri z Brna. Udělejte obrovský model pro Engineery! Ještě chvilku, než se nám rozsvítí hala, aby jsme mohli pokračovat. Pro tuto chvíli bych mohl zatím říct, že generálním partnerem této akce je firma AKA, která podporuje náš tým už 3 roky. Je to bývalý MBTek. Hlavním partnerem je Backbone a ještě zatím teda počkáme chvilku, jestli se podaří halu rozsvítit. Omlouváme se za technické komplikace, to se prostě občas stává. Někdo asi zapomněl, kde je vypínač. Přátelé, skvělý, našli jsme světlo. Tak, a jak každý zápas většinou začíná, tak začíná hymnou. A protože jsme všichni ze stejného státu, všichni jsme z České republiky, tak začneme jak jinak než hymnou českou. A tu tady nám zaspívá slečna Veronika Špídlová. Cheese.
Tak, slečno, vyřešená pička a za chvilku budeme moct pokračovat. Tak ešte raz, po technických problémoch sme zase pri vás, pri televíznych alebo notebookových obrazovkách. My po veľkej show, plameňomety, hudba, roztreskávačky, hymna. My už sme vo vysielaní. Dobrý deň, zdravím vás, moje meno je Peter. A tu s môjim komentátorom Pavlom budeme vás prevádzať celým dnešným zápasom. Aby som sa vám predstavil, tak ja som voľakedy hral ešte za historickú techniku Praha. Za inžinierov som už bohužiaľ nenastúpil, výkonnosť mi to nedovolila. A túto Pavol, ja ťa nechám asi, nech sa predstaví sám. Ďakujem. Takže ja vás zdravím také. Dobrý večer. Show byla krásna, tak sa krásne bude aj ten hokej, co dneska uvidíme. Vy máte díky možnosť technického výkonnosti sa na to podívat rovnou tady. Omlouvám se, zrovna nám tady jsou Red Bull. Red Bull si dáme určitě. Děkujeme. Tak. Abych to dokončil tu myšlenku, děkuji Petrovi za krásné uvedení. Dneska jsme svědky krásného prvního souboje mezi Brnem a Prahou, respektive mezi Prahou a Brnem. Já jsem zástupce Kavalíru, takže z mého hlasu možná uslyšíte, že budu malinko nadržovat Brnu. Nicméně jsme tady na to, aby jsme se povedli na krásný hokej. A... Určitě, to určitě. Doufám, že to bude fair play, doufám, že nebudou žádné komplikácie, protože jako víme, Brno, Praha, to je vždy vyhrotené. Takže verím, že sa pozrieme na úvodný zápas sezóny vo vysokom tempe. Aby som možno niečo maličko povedal o Engineers Prague, aj troška predstavím. Sú to vlastne študenti z troch pražských univerzít, ČVUT, VŠE a pred myslím dvoma sezónami sa pridalo aj ČZU, takže sa spojili tri veľké pražské univerzity, aby vytvorili jeden veľmi kvalitný tím z historických štatistik Engineers nám vyplýva, že jednoducho cez štvrťfinále sa nevieme dostať už od prvého roku, ako sme nastúpili. Dúfam, že tento rok a túto sezónu sa nám to podarí. Kavalis Brno, ako ste vás dopadli minulú sezónu? Tak, minulá sezóna bola pro nás první sezóna. My sme sa do toho štvrťfinále nedostali, ale byly to nejaký způsobem nejaké porodní bolesti tou první sezónu, takže sme utvářeli kádr, říkali sme si na tuto ligu. Teď se, co se týče dnešní sezóny nebo dnešního zápasu, tak jsme naladěni úplně jinak. Máme tady plný počet hráčů, to znamená 20 hráčů na soupisce. Myslím si, že to nemá kam uhnout a půjdeme se za tím cílem a to je probovat se do toho finále. Výborně, výborně. A ako to vyzerá s vašou soupiskou, například oproti minulému roku? Přidal se někdo? Je nějak veľa nováčikov, je nějaký pretlak? Ako to vyzerá vlastně? My jsme měli úspěšný tryouty, co zkoušelo plno týmu. Nám přišlo, nahlásilo se na trénink zhruba nějakých 35 až 40 kluků. Wow. Což je solidní počet, za to jsme hrozně rádi. Teď to vypadá tak, že na trénink před zápasem jsme měli nějakých 26 kluků. Wow. Takže jsme ještě 6 kluků museli nechat doma. Mm-hmm. Takže můžeme skoro mluvit o tom, že tady máme to nejlepší, co můžeme nabídnout. Výborně, výborně. Tak to bude velmi dobrý zápas. My už čekáme na prvé vhadzování. Hlavní rozhodca zdvihl svou ľavicu a je připravený začal tento zápas a puk je vhodený v obrannom pásme Brna a rovno to predali Engineers Prague, pretože ty to vedia ako s pukom. Ty jednoducho vedia, čo majú robiť s pukom. Hneď v prvej peťke začína v obrane David Sem, kapitán týmu. To je, ako by som to povedal, lepidlo celého týmu. Tento vie stmeliť za akýchkoľvek podmienok, vytvára dobrú atmosféru v šatni a som si istý, že ak je on prítomný na zápase, tak je to taký, povedzme, generátor šťastia a dobrej nálady, čo by nám malo pomôcť v dnešnom zápase určite. Tak, co se týče Kavalíru, tak já můžu vypíchnout určitě našeho kapitána, který teď jsem byl na ledě, Libora Dobšáka, to je, jak jsi říkal, tým vašeho kapitána, tak to stejnou funkci dostává on u nás, takže jsem rád, že máme takového kluka u nás, týmu, a který taky kde za tím srdíčkem bojuje za všechny. Nepříjemná, velmi nepříjemná situace. A je to právě Libor Dobšák, který jsme teď mluvili. Radši asi na budoucí si dají pozor okom hovorí. Doufám, že jsem na něho překřivoval, ale chytá se pouze za tvář, takže zuby budou asi všechny a zůstává na ledě, takže je to v pořádku. Ako vidím bez krvi, takže myslím, že to je v pořádku. Jsem připraven na druhé vzhádzování. Vidím na ledě Adama Hiršla z mojej univerzity ekonomickej, teda VŠE v Prahe. On už celkom dlho nastupuje za inžinierov
v Prahe. Čo sa týka štatistik, čo si môžem pozrieť, a to hneď vygooglím, pretože v dnešnej dobe to všetko nájdete na internete. Je to najúspešnejší hráč, čo týka bodovania inžinierov. A už tu mám aj prvú šancu. Ach. Zlá strela, nedostala sa na bránku. Hej. Je to tak. Vrátili tam si kavalíři, poďme, bojíme. Dobre. A bol to práve Adam Hiršok, ktorý sa pokúšal backendovo prekonať brankára kavalírov. Abychte sa o brankáře, tak je to Kuba Bartošek, nejstarší hráč dnešního zápasu. Takže nesie so sebou skúsenosti. Doufám, že si nejaké pivo. Niekto mu skontroloval ten batoh, či tam má nejaké. Přesne tak, dovezl si veľkú kabelu, takže snad tam nejaké skúsenosti vybalil. Výborne. Tak a puk sa dostala do obrany, tak toto bolo zakázané uvoľnenie pri puku. Marek Herna, jeden taktiež zo zakladateľov inžinierov v Prahe, stará sa vlastne o všetko, čo sa týka marketingu, takisto z mojej univerzity ekonomickej, alebo VŠE v Prahe. Je to taký pilier obrany, stálica, je tam od prvého roku, od vzniku a odtedy hraje vlastne v druhej obrane, nejak nemal asi motiváciu sa zase do prvej, zamaká trocha na sebe, aj keď v letnej príprave sa snažil, párkrát sme si boli vybehnúť v Prahe, ale nevidím na ňom žiadne zlepšenie zatiaľ, čo sa týka fyzicky. Zeptám sa ti, Peťo, boli to večerní výbiehy na pivo, anebo nejaké kondiční výbiehy? Jedno nevylučuje druhé, takto ako sa hovorí, pivo si musíš zaslúžiť večer. Pivo si musíš zaslúžiť večer, takže musíš niečo pre to urobiť, aby si to dostal. Takže najprv sme si išli vybehnúť a tvrdý strom. Tvrdý strom. Zdá sa zatiaľ, že keď spomeneme nejakého hráča, tak sa začne okolo toho hráča niečo diať na ľade. Myslím, že by sme mali hovoriť viacej o tvojom brankárovi, pretože je väčšia pravdepodobnosť, že tam padne nejaký gól. Ja budu mluviť spíš o strelcích, takže doufám, že koho zmíním, ten dá gól. Výborné. A Mánu ich zmíní dneska hodne. Tak to sa teším. Historicky, neviem, vieš, ako ste hrali s inžiniermi doteraz historicky? My sme s inžinierama hráli od začiatku loňskej sezóny. Ten stav skončil 5-1 v náš neprospiech. Áno, áno. Bylo to nějaká taková ta nováčkovská daň, jak bych to nazval, protože to byl náš druhý zápas v sezóně. Bohužel jsme nedokázali zareagovat na rychlé gól inženýrů a pak po tom zápasu jsme se takovým tomu dohrávat tom duchu. Doufám, že dneska nenastane, protože plno hráčů ještě dneska bojuje o tu sestavu. A to do toho, jak se nám budou líbit dneska, nebo respektive trenérům, jak se budou líbit dneska, tak to se odrazí do vlastní zápasu. Takže motivaci duchy mají, nejenom, že jsou vyhrát za tři body, ale samozřejmě se chtějí ukázat i trenérům, co je nějaký osobní výkonnost a říct o tom, co se to stane. Jasné, prostě bojofleky na každém frontě. Takisto je to, myslím, u inžinierov, je tam veľa nováčikov, množstvo nových tvári, ktoré dokonca ani nepoznám. Ale ako mám informácie zo zákulisia, tak sú veľmi kvalitní a bol problém dostať sa do zostavy. Ja som ako pred začiatkom tejto sezóny ešte zvažoval, že či vôbec má to zmysel začať hrať, nemá to zmysel. Keď som videl ten pretlak, povedám si, nechám to mladším asi. Ale ty ešte stále hráš, Pavol, že? Ja už taky mám tu teorii, že to nechám mladším, samozřejmě, ale mám ještě výstroj u sebe, takže dokážu nastoupit, když jedeme na nějaký výjezd, hráči je míň, mají nějaké školní povinnosti nebo pracovní, tak samozřejmě jsem připraven naskočit, ale jinak, jak říkáš, nechávám to těm mladším, s těm dravějším. Nech se prostě ukáže, přesně tak. Co se týká historie inžinierov a máme tu šancu, ja preruším na chvíľu naše historické okienko. Aj protiútok kavalírov. Odvrácen. Pripuku Ujfaluši. A toto bola iba propagačná prihrávka. Ale zatiaľ vidíme celkom zápas z jednej strany na druhu. Bez nejakých väčších závažnejších šancí po nejakých 4 minútach hry. Myslím, že sa tak týmy začínajú oťukávať, je to predsa len prvý ostrý zápas sezóny. Mali množstvo zápasov v prípravnom období, presne ďakujem za doplnenie. Mali sme inžinieri 3 zápasy, ktoré dopadli vždy pre náš prospech.
Vyhrali sme dvakrát proti Hviezde Praha a raz proti Plzni 5-4. Lenže to je to, že zostáva bola vždy iná. Čiže tí chlapci sa na tréningu už sa poznajú, ale zápasovo ešte nie sú úplne... Tá chemia ešte nefunguje na 100%, by som povedal. Myslím tak, kde sa to očakáva. Je to veľká sezóna, takže v prvních zápasoch môžeme určite čekať více nepřesností. Ale zase na druhou stranu pro diváky to bude být atraktivnější, protože ten systém nebude tak zatitý pro všechny hráče a bude padat daleko víc gólů. Myslím tak. Takže doufám, že uvidíme i dneska góly. Myslím tak. Když jsme u těch gólů, zeptal bych se tě, Peťo, kolik typuješ výsledek dneska? Kolik typujem výsledek? Tak já bych som išiel z toho historického, myslím, že história se bude opakovat a bude to pedi nám náš prospech. Hlavač, dorážka a nic z toho. Ale stále sa držíme v pásme, stále pri puku hlavač, backendová propagačná strela, len aby vystrašil troška brankára Cavalírov. Klasický kolotoč v obranom pásme Cavalírov. Prihrávka rukou, veľmi šikovne nechal hrať doma. Presne tak. Je vidieť, kde je doma na dnešním zápase. A tu tady hledáme přesnosti modré čáry, ale náš zkušený voják, to bych doplnil, že vlastně my spolupracujeme s Univerzitou obrany. A teď to máme to na ledě lineu vojáků, to znamená celý útok je rozkládaný přes vojáků. Největší hodně měl právě Marcel Štěpánek, který pracuje v Šánfali, byl na dnešní zápas. Je to poručík. Wow. Takže mu tam skoro kluci salutujú v hlavne. Funguje niečo ako nejaká hierarchia, jednoducho keď on je ten poručík, tak on si proste poručí niekomu, čo má robiť a teda to musí splniť? No, řekl bych, že si poručí hlavne v hospodě vždycky večer. Ale v kabíne som teďka s rukama nebyl, takže nevím, jak to tam vypadalo, ale myslím si, že určite tam je nejaký respekt k tým starším hráčom. Tak by to malo byť. Za každý okolnosti, aj keď je stranda, ale jednoducho musí byť aj nejaký poriadok tej žiadnice. Poďme späť ku historickému hokejku. Ja to máme rád. Historiu máme rád. A tam je už najproduktívnejší na posiaľ. Krásna strela. Nemierená, dole hlava, vystrelil to bez rozmyslu. Viděl jsem na to pár jednou. Golman pohlídal výhled. Neudělal chybu, nevypustil puk. Dobrý výkon. Musím tě pochválit. Ty zkušenosti zdá se, že si přinesl do sebou teda. Malá mela před kavalírskou bránou. A znova velmi zkušeně. Radšej prerušiť hru, rozkúskovať to, nech sa inžinieri nedostanú do tempa. To musím povedať, že je tiež celkom šikovné riešenie. Čo týka histórie teda, aby som to doplnil už konečne. Adam Hiršov, 31 bodov za 35 zápasov. Druhý, prekvapivo obranca David Sem, kapitán, 30 bodov za 36 zápasov. A nakoniec Martin Dulovec, ktorý už nenastupuje, pretože vek mu vypovedal službu, už bol cez limit, takže 24 bodov za 23 zápasov. Myslím, že krásny průměr, držet 21 bod na zápas, určite platný hráč. Kavalíři určite sú rádi, že dneska nenastupujú. Určite, bol to typ hráča, ktorý si vedel jednoducho podržať tu, bol veľmi šikovný a vedel sa veľmi ľahko uvoľniť z rohu, prihrať to pred bránu a naservírovať prihrávku na zlatom podnose. Ty tu zdravím Martina Dulovca, ak nasleduješ. Za bránou Martin Clement. Marek Clement, pardon Maro, sorry. Marek Herna pri puku, hore hlava, prihraj to, výborne.
Ano. Tak teď nás trošku zlobila technika. Možná je tady za přístupným krásnou atmosférou, co je tady na stadionu. To musím smeknout, co je to inženýra má, jak dokázat zaplnit stadion. A vy slyšíte i v duchových mikrofonech, že atmosféra je tady výborná. Řekl bych, že téměř plno, když se tady rozhlídnu po stadioně. Potvrdzujem, notársky overené, je tu takmer plno. A ďalší ľudia prichádzajú, myslím, že aj kotol inžinierov ešte nedorazil v plnom zoskupení. Takže máme sa na čo tešiť, myslím, že od začiatku je atmosféra nastavená na vysokej úrovni. Veď sme to sami videli, ohne, hudba, jednoducho show. A takto chceme, aby to vyzeralo na každom univerzitnom zápase. Teda pozývame na ďalšie univerzitné zápasy, ktoré sa odohrajú tuto na Hviezde. Už v sobotu proti Budějovicám, ktorý je nováčik tejto sezóny EUHL. No my tu máme offside prerušenie. Taká zaujímavosť. Slibne vyvíjející se šance. Naštěstí zastavil offside. Doplňám tvoju zaujímavosť. Moju zaujímavosť doplním kľudne. Náš hráč, ktorý odohral vlastne najviac zápasov za inžinierov, prestúpil do Českých Budějovic, takže určite to bude znova ďalšie zaujímavé stretnutie, už čo sa týka iba tej atmosféry a pocitov. Takže bude to takzvané okořenené. Presne tak. Abych doplnil příští zápasy Cavalieru, tak my rovnou zítra jedeme do Plzně, kde se hrajeme s Akademikama v Plzně zápas. Pro ně je to taktéž otevírací zápas, takže předpokládám, že i tam bude výborná atmosféra. A ta atmosféra dává hráčům strašně moc, co se týče nějakého nasazení. Takže jsem hrozně zvědavý na to, jak se s tím kluci poperou. Pro mnohý kluky je to před takovým stadionem, před tolika divákama třeba vůbec první zápas. Máme v týmu celkem mladé hráče, bavíme se o nějakých 18-19 letech a nebyli zvyklí na takovou atmosféru, takže určitě mají i pod sebou nějaký stres, ale doufám, že se s tím kluci poperou a předvedou na ledě to nejlepší. Tak hosti spomínal, jde o boj o fleky, takže nějak aj jsou nutěný podat čo nejlepší určitě, výkon. Určitě tam ta motivace je i taková, já jenom doufám, že nebudou tím svázaní a odprostí se od toho tlaku a budou hrát to nejlepší, na co mají. To se často stává při těchto mladých hráčoch, že jednoducho nezvládnu ten tlak toho publika, alebo aj tlak toho zápasu, keď doteraz hráli nějaké, nevím, dorastenecké ligy, kde se nestretli s veľa fanúšikmi. Nevím, ako je to v Česku. Na Slovensku to nie je moc populárna liga, kde maximálně přijde 1000 lidí, povedzme, na nějaké finále, ale v priemere jsou to iba rodičia nějaký velmi blízký kamaráti, kteří chodí na zápasy. Přesně tak, to můžu potvrdit. Na domácí možná, když má někdo početnou rodinu, jako jsou třeba hujeři, tak těch možná dojde víc. Ale samozřejmě jinak se bavíme o nějakých desítkách lidí. Tak, teď tady máme první vyloučení, je to technická chyba na straně Cavalieru. Takže určitě předpokládám, dnešní trenér Daniel Dochman s Filipem Vojáčkem budou mít co říct hráčům, protože bohužel naskočil tam český hráč, bylo to celkem evidentní. Takže se podíváme, jak inženýři natrénovali přesilovku a doufám, že i Cavalieri zahrají to, co jsme trénovali na tréninkách a odbrání. Přesně tak. Ako vidíme, tam na ľade sa ocitá David Sem, najproduktívnejší obranca, druhý najproduktívnejší hráč inžinierov v histórii. Prvá prestovka sezóny, ja verím, že rovno dokážu, že tréningy, ktoré spolu konečne majú, prinesú svoje ovocie. Pretože doteraz inžinieri fungovali ako hráči, ktorí boli v nejakých krajských ligách a iba na zápas sme sa stretávali, pretože nebola nejaká možnosť mať vlastnú šatňu, mať vlastné ľady. Ale tento rok sa to podarilo aj vďaka partnerom ako AKA, bývalý MBTech alebo Backbone, čím vlastne ďakujeme, že to mohli sprístupniť hráčom, takisto aj univerzity veľmi pekne podporujú hráčov a celý tým a týmto sprístupňujú šport v škole, čo je podľa mňa jeden spôsobov, ako to pozdvihnúť celú tú takú ten študentský život, pretože ako vidíme, aj tí ľudia prídu sa pozrieť na ten zápas. Přesne tak, súhlasím, je potreba aj tí univerzity zatím stáli za tým týmem
a ten tým cítil po celou tu podporu, potom se to lépe i propaguje a ti studenti prostě přijdou a můžou se pojet na kvalitní hokej zafandit. Vraťme se k té přesilovce teda. První možnost odvrácená, Kavaliu ty vyhodili. Když se dívám na sestavu inženýrů, musím určitě vzpomenout Tomáše Hlaváče, který je teď na ledě. To je asi podle mě nejzkušenější hráč, co tady teď nastupuje, Peťo? Já si myslím, že ano. Bude to tak. On je najskúsenejší aj v tom, že on je taká hlava, takmer hlava tých inžinierov, kedy sme to zakladali, pretože prvý rok to fungovalo na báze jedného človeka a potom sa to presunulo do rúk študentov a Tomáš Hlaváč bol jednou z ústredných postav. Takže příjmení Hlaváč mu sedlo jak zadek na hrnec, jak se říká, a je vlastně hlava inženýru. Presne tak, ako hovoríš, nepovedal by som to presnejšie. Hlaváč práve pri puku. Ujfaluši práve sa usadili v pásme. Sem Ujfaluši. Pozrá, komu by prihral. Vidno, že tam nejaký signál je, že niečo skúšajú chlapci, ale zatiaľ im to nevychádza. Musím pochváliť Brno. Veľmi dobre bráni. Inžinieri sa vlastne nedostali nejak závažnejšie, ale to už neplatí. Krásna prihrávka spoza brány, obrana nezareagovala. Naštěstí, nevím, jestli to byla tyčka, ale gól nepadl, což je nejdůležitější. Teď je potřeba puk uklidnit, přerušit hru, což se nám daří. Čo sa práve stalo, výborný výkon Jakuba Bartoška. Nevyráža puky pred seba, čo je jedno z najpodstatnejších úloh, jedna z najpodstatnejších úloh brankára v oslabovke, nevyrážať puky pred seba, prerušovať hru, kúskovať to a nenechať presilovkový tým, aby sa dostal do nejakého tempa, aby mohol rozohrať svoju pripravovanú hru. Rostia Zilker, takisto ústredná postava, minuloročník a predminuloročný playoff, kedy bol, myslím, že jedných z najproduktívnejších hráčov vôbec ako obranca. A puk je pred bránou inžinierov. Prerušuje brankár Tomáš Maštalírsky. Snažím sa hovoriť to že správne. Že. Snažím sa. Ja viem, že mi to veľmi nejde. Ale ja myslím, že do konca zápasu bude celkom dení, takže si to natrénuješ. Tak, přesilovka se odvrátila, takže teď zase následuje hra 5-5. Kavalíři posílají první útok. Ten je ve složení Daniel Polcer, Matouš Stupka, Jiří Svatuška, který je právě u puku. Krásná střela a můžeš vyzkoušet zase jméno golmana. Tomáš Maštalírsky, ty kokso, to nedám. Maštalírsky. Maštalírsky. Áno. My máme jedného herca na Slovensku. Myslím, že sa volá presne Tomáš Maštalír, ale tam nie je žiadne, že... To bude nejaký jeho mladší bratr, ten jenom Maštalírsky. nejaký bratranec proste. Áno, áno. Nie je úplný Maštalír. Jak říkáte vy na Slovensku, nejaký ujo. Presne tak. Pepa Ostrácky pri puku. To je pilier obrany, aj čo sa týka svojej postavy. Takmer 2 metre. Kila, to asi nebudem hovoriť radšej. A my sa presúvame do útočného pásma. Pekné nahodenie. Neviem, či to takto myslel, ale... Čo je hlavné, prerušili sme hru pred vašim brankárom. Sme v pásme. Teraz iba vyhrať buly a hodiť to do brány. Aké jednoduché. Jednoduché to je, ale určitě naši hráči budou proti. Musím teď podotknout dobrou reakci Kuby Bartoška. Odražený puk od mantinelu, uklidil ho do své lapačky. Tak pozor, nebezpečná situace, zblokovaná rána. Marek Hernán vyhodil puk z obraného pásma. Kavalíri mají problém dostat se zpět. Pekné prenesenie hry a už sme v obranom pásme inžinierov. Marek Herna pri puku, skúsenie, bez stresu a v kľude vyhodiť, nakorčuľovať. Tak to je ono, toto chceme vidieť. Jednoducho dostávať puk z pásma, to je to najdôležitejšie, čo musí alebo môže obranca urobiť. Tak, teď sa nám tady rysuje, zajímavá situácia, bohužiaľ nespracovaný puk a střela, vypadl Kotouš brankáři.
ale inženýři zažehnali nebezpečí, zažehnali. Na štěstí. Zatím bych to hodnotil, je to takové nervózní, nejsou vidět nějaké pěkné kombinace a myslím si, že v průběhu zápasu ty kombinace budou a hráči se otrkají a bude to jak na jedné, tak na druhé straně velice útočný hokej. Jsme svědkami přesně tak, jako hovoríš, střel poza obrancov, moc hráči nevymýšlejí, snaží se to dát na bránu, čo je na jedné straně super, ale vidno, že ještě se stále hledají a nejsou úplně stotožnění s tou hrou. Verím, že si něco po prvej tretine povedia v šatni a nakopnú to do vyšších obrátok, aj keď tempo nie je zlé, musím povedať. Vôbec nie je zlé. Tempo je veľké, Kavalíři mají určitě výhodu, nevím jak na tom Praha, ale když se dělá na soupisku, tak jsou také v plné sestavě. Kavalíři točí 4 útočné formace, 7 obránců, takže každý hráč má síly na to střídání, může tam nechat maximum. Inženýři mají vlastně až 4 útočné formácie plus 1 naviac, takisto aj 7 obrancov, takže jednoducho na málo energie alebo na málo sil sa nemôžu vyhovárať. Toto nebolo veľmi šťastné vyhodenie puku z obranného pásma. A Rozťaz Jucher vyťahuje puk dopredu. Dostávame sa do útočného pásma. Výborně Kuba Bartošek rozehrál, pomohl obraně. Je potřeba rychle přistoupit hráčům, nenechat jim prostor, což se nám nepodařilo, byl tam faul, takže inženýři Praha si zahrají další přesilovku. Věřím, že bude vyzerat lepší, jako vyzerala ta prvá. Uvidíme, koho tam trenér Fuchs posílá. Je tam Adam Hiršl do obrany. Kapitán Sem. Tady v opakovaném záběru jsme viděli celkem jasné hákování, to i když trošičku fandím Kavalírům trošičku víc, tak musím konstatovat, že faul to byl zřejmý a jasný, ale na druhou stranu i hlavní rozhodčí by mohl hostům něco připísnout. Ale zatiaľ nemal čo, zatiaľ je to velmi fair pískané, velmi fair hrají aj hráči, nevidíme väčšie potýčky. Třeba vyhodit puk, výborně, Radim Nosek krásně vyhodil puk, takže inženýři musí začít znova. Pojďme se na jejich založení. Krásně, kapitán Sem, parádička. A už jsme v útočnom pásme a máme šancu založit presilovkovou hru. Adam Hiršl pri puku. Má zkušenosti aj z americké ligy, nevím přesně ktorej, protože tam je kvantum. Len to už keď sa povie, že bol hrať v Amerike a udržal sa tam chvíľu, tak už aj to niečo svedčí. A zatiaľ sme svedkami veľa nepresností. Nie je to úplne na istotu. Počujeme fanúšikov, ako pozbudzujú svojich inžinierov dopredu ku gólu. Abych to doplnil, tak ty nepřesnosti jsou určitě vyvolány tím, že zatím kavalířská čtveřice brání velice dobře a nenechává inženýry postavit do nějakého většího tlaku, nenechá je sformovat, takže tu z toho vyplývá i tohle vyhození, kde inženýři zase musí začít znova od své brány. Máme nějakých 20 vteřin do konce přesilovky, takže teď mám potřeba zase postavit blok a vyhodit kotouč přes všechny čáry. Teraz útok Martina Suďu, Tomáš Hlaváč, skúsenosti samé, ako sme ho už spomínali, pri puku. Nepresná strela, Rozťaz Jucher. Tak Kavalíři v plným počtu. Petrovi Fauši a znova nevyužitá presilovka inžinierov. Zapíšeme si do statistik ubránené oslabení. Pozor, Toto bolo tesné, veľmi šikovne to chcel prestrčiť pomedzi nohy brankárovi Bartoškovi. Tomáš Hlaváč. Samotného by mě zajímalo, kud ma to projelo, protože evidentně to přijelo přes brankoviště. Naštěstí
naštěstí kavalírům to neskončilo v bráně. Můžeme se na to podívat. Tak to nám režie nenabídla, viděli jsme tam tvrdý hit Daniela Polcera. Tak, teď už jsou síly vyrovnané. A uvidíme, co hráči v posledních třech minutách převedou v první třetině. Tak, výborně Kuba Bartošek, opět rozkouskovat hru. To na venkovní zápas nám vyhovuje. Je potřeba nepustit inženýry do nějakého většího tlaku a doufat nějaký jeden, dva rychlý breaky a sítění gólu. Tomáš Kadlec na boli, snad to vyhrá na obrancu Lukáša Spurného, to sa ale nestalo. Ale udržali sme sa v pásme, takže asi si pripíše víťazné vhadzovanie. Nevím, jestli takové statistiky se tady vedou, ale jestli se vedou, tak určitě. Tak, teď se pojáme na nějaké založení kavalíru u puku Marcel Štěpánek. Jeho typický styl, hlava nahoře. Vysoká hůl, vysoká hůl. Tak, dokonce za první třetiny máme nějaké 2 minutky 10 vteřin. Uvidíme, co poslední 3-4 střídání hráčům přinesou. Výhodu mají teď kavalíři, začínají v útočném pásmu. Je potřeba vyhrát body, vystřelit, dát gol, jednoduchá situace. Úplně, já. Můj trenér vždy hovoril, hokej je jednoduchá hra, jsou to len hráči, kteří to komplikují. A pri puku najtrestanejší hráč historie, Pepa Vostracký, rozohrává dopredu na Adama Němca s číslom 12. Takzvaný český Peter Bondra, čo vidíme aj na jeho štýle korčuľovania, vždy nízko, vždy pri ľade. Marek Herna zachytáva vyhodený puk, Pepa Ostrovský pri puku, snažíme sa dostať do pásma. To sa nám aj darí. Zatiaľ to hráme po mantineloch. Marek Herna, zaujímavá strela. Mohla skončiť a mohla spôsobiť nejaké problémy Dankrovi Bartoškovi, ale to sa nestalo. Inžinieri striedajú, vydýchávajú. Krásne, takmer ako z učebnice, prechod z obraného pásma do útočného. Jednoduchá nahrávka, není co vymýšlet. Pozor, Matouš Sipka si ukryl větší sousto, ale všechno je zažehnáno, půjde ve středním pásmu. Mám posledních 45 vteřinek první třetiny. Teď je potřeba na hráčích, aby neudělali zbytečnou chybu, nedarovali takzvaně soupeři gól do šatny. To je něco, co prostě nechceš dostat. Jedině jak nejsi z Brna. Výborně. Byly trošičku nepřesnosti, rozhodčí zastavil kotouč ještě v pásmu, ale Jirka Svatuška kotouč vyvezl. Vyzerá tak, že už snad nebude ani jeden z týmu snadit o něco světoborné, len to udržet v pásme a my tu máme konec prvej třetiny. Tak první třetina gol nepřinesla, ale rozhodně se diváci nenudili. Pár šancí tam bylo, největší šanci asi vypíchl Tomáše Hlaváče ke konci třetiny, kdy prostrčil přes golmana Bartoška, ale ten naštěstí neskončil v bráně pro kavalíry. Ale musíme konstatovat, že brankáři zatím nemali nějak veľa práce. Zatím se nenatrápili, puk sa drží po rohoch, alebo v nějakom strednom pásme. Je to zhora nadol, ale nie do brány. To mi troška vadí na tomto zápase, že netlačia sa moc hráči do brány, sú to skôr propagačné strely. Vždycky je to strela přes nějakého obránce, jednoho, dva hráče, nebo například zblokovaná rána, je to i tím, že nikdo z hráčů podle mě nechce dostat ten první gol, takže každý se soustředí na tu obrannou činnost. Tak, můžeme se podívat na nejzajímavější situace první třetiny. Tady tvrdá střela hráče číslo 18 inženýrů Praha.
ale výborný zákrok Bartočka, tady tvrdý střed. Náš, řekl bych, podle sportovní prohlídky nejtlustší hráč Matouš Stupka neměl problém ustát tenhle souboj. A vidíme, přesně takéto střely vidíme celý zápas. Ano, přes zblokovaná střela nebo přes bránícího hráče, kdy golman na to vidí. Takže zatím nebylo nějaká vyložená šance gólová, aby se změnil stav, který je stále 0-0. Veríme, že v druhé třetině se to změní, veríme, že druhá třetina přinese nějaké góly, nějaké krajší šance. My se těšíme, vy to můžete sledovat na facebookovom profile Inžinieru Praha alebo na streame YouTube. Takisto aj na Instagrame postujeme aktuálny stav, aktuálne dianie na rade, takže nemáte výhovorku, prečo to nesledovať. Určite na konci zápasu bude nejaký test, kde dostanete oznámkovanie a možno nejaké tie kredity. Presne tak, presne tak. Tak tešíme sa na druhú tretinu. Dejte si kavčo, zajdete na záchod a na druhú tretinu sa tešíme. Těžké, protože hokej je náročný na čas, navíc Evropská hokejová liga znamená, že musí hodně cestovat hráči. Na druhou stranu to hrozně moc utužuje kolektivního ducha a třeba u nás na Vysoké škole ekonomické jsou naši hokejisti takové hvězdy, tak já jsem ráda, že máme nějaké reprezentanty. Nejenom s hokejem, ale studium a sport sobě patří prostě nerozlučně a strávil jsem nějaký čas v Americe na univerzitě, kde prostě univerzita rovná se vždycky nějaký tým, ať už fotbalový nebo baseballový, a myslím si, že tady ten náš hokej se proto hodí úplně skvěle. No, já si myslím, že kluci to docela zvládají a dokonce bych řekl, že nejenom hokej jako hráči, ale i manažersky ti, co to dělají, a to je úžasný, mně se to hrozně líbí. Moje jméno je Honza Piťa a jsem zakladatelem firmy Backbone. Už 18 let stavíme infrastrukturu pro mobilní operátory v celé Evropě. Ahoj, jmenuji se Michal Mrázek a jako technický ředitel mám pod kontrolou realizaci ve všech našich Backbone projektech. Naše hlavní aktivity v tuto chvíli směřují nejen do výstavby nových 5G sítí, ale také do jejich modernizace. V letošním roce jsme odsvoupovali 1000. lokalitu a týdně jsme schopni zmodernizovat kolem 100 lokalit ve wireless síti a podobný počet i ve fixních sítích. Mé jméno je Veronika Kaloušová a mám na starosti personální agendu. Hledáme nové kolegy a kamarády, a to především na technické, koordinační a projektové pozice. V tuto chvíli probíhá modernizace na všech vrstvách od GSM vrstvy 900, kde dochází k refarmingu, přes vrstvu LTE 1800, kde se snažíme implementovat funkce MIMO a podobně. Mimo to na vrstvě UMTS dochází k výměně staré technologie NSN, to znamená Nokia, za nejmodernější technologie od výrobců Huawei a Ericsson. No a v podstatě, kdybyste nerozuměli
čemukoliv z toho, co jsem tady říkal po technické stránce, tak nemějte strach, protože jsme tady o to, aby jsme vás to naučili. Stali jsme se součástí skupiny Santel Group, která nám umožňuje stabilně pracovat ve Švýcarsku, Německu, Čechách i na Slovensku, ale také v dalších zemích Evropy a světa. Díky tomu můžete střídat země, projekty, technologie dle vašich možností a přání. Jsme skvělá parta a těšíme se na to, že doplníte náš skvělý tým. Krásne predstavenie sme mali možnosť vidieť od krasokorčuliarky Dory. Bohužiaľ, neviem, či to videli naši sledovatelia na Facebooku alebo na YouTube. Tak mali ste to zrebrať. Režia mi hovorí, že ste to mali možnosť vidieť, takže dúfam, že ste si to užili rovnako ako my. A my už sa presúvame do druhej tretiny dnešného zápasu. Prvý zápas sezóny EUHL. My sme hovorili s Pavlom, že sa tešíme na nejaké góly, tešíme sa na nejaké pekné akcie. Dúfam, že tréneri poriadne zrezali hráčov a troška ich namotivovali na viacej technický hokej, pretože to oťukávanie a tá nervozita z prvého zápasu už by mohla po prvej tretine odpadnúť. A takisto aj tí diváci sa prišli pozrieť na pekný hokej, takže dúfam, že splňa každého prianie. Tak, ja som měl teďko možnosť byť v kabine Cavalieru. Byla tam zhodnocena první třetina, co se týče hry dozadu, tak trenéři byli spokojení, protože nebyly žádné chyby.
Ovšem, jak říkal, vzpomínal jsi ty, tak hra dopředu se jim absolutně nelíbila. Je tam potřeba víc podržet ty puky vepředu, více tlačit do těch střel. Nebát se toho, podržet ten puk a vypracovat si nějaké ty brankové možnosti. Takže vlastně zanalizovali to rovnako jako my. My bychom klidně mohli aj trénovat tyto dvě družstva. Máme tu prvé vhadzování druhé tretiny. Úspěšnější inženýři útoku Ujfaluši a Dámek a Suďa a prvá strela presne takto, chcem sa dostávať do pásma. Byl offside, zastavil vás offside ešte pred tou strelou, ale hnedka z tých prvních 10 vteřin druhé třetiny bylo vidieť, že inženýři měli bouřku v kabině a jdou do toho úplne z nejačí chutí, mne přijde. Tak jsem zvědavý, jak na to zareagují naši hráči a snad se s tím poperou kavalíři. Začali celkom z hurta, to musím potvrdit. Ale neudržali se v pásme, ale jsou při puku, čo je velmi, velmi pozitivné. Dávid sem uklidňuje situaci na Petra Ujfalušiho. Do pásma, druhý sled. Toto bolo takmer ako z hokejovej učebnice, len nespracovaný puk na modrej čiare spôsobil, že znova to hráme po mantineloch. Pekná, pekná, veľmi pekná šanca inžinierov. Ale brankár Bartošek zatiaľ nesklamal a drží čisté konto. Výborne, Kuba, výborne. Potřeba vyhodiť ty puky krom té modré čáry, pretože všetko začína u té modré čáry. A pokud tam kavalíři nedostanou z pásma, inženýři jsou velmi rychlí v tom přechodu a dokáží pohrozit. A musím pochválit kavalírov, já jsem naozaj myslel, že to bude ještě také nováčikovské, ale vyzerají být jako velmi solidné mužstvo, které může narobit problémy nejednému týmu z EUHL. To doufám a doufám, že nebude se s námi počítat jako s outsidery po loňské sezóně, kdy jsme skončili vlastně 11. Ale budeme plnohodnotnými soupeři těm nejsilnějším týmům, za který inženýry Praha má. Co se týká dresů, pojďme zhodnotit dresy. Co si myslíš, kdo vyhrává na vzhled, na vizuál? Tak samozřejmě budu hlasovat pro černou barvu a pro kavalíry. Co se týče dresů, tak my jsme včera vyzvedli, takže jsou ještě teplé z výroby. Ještě teplé z výroby, tak snad hráče zahřejí k nějakým dobrým výkonům. Takisto inženýři menili dresy. Velmi nápaditý design, musím povedať, nevím, či to vidno v televizních obrazovkách. Mají obrys Pražského hradu na hrudi a pod znakom jsou vlastně jména důležitých lidí, kteří každý z hráčov má. Buď je to nějaké jméno rodiny, buď je to nějakého hokejového vzoru. Takže všechny tyto jména se nacházejí tam. Takže každý hráč si mohl udělat dres trošku podle svých představ. Přesně tak. Dostat tam jméno svého blížného, vďaka kterému například hraje ten hokej, vďaka kterému vlastně dostal tu možnost hrát aj na univerzitě. Krásný hit Dominika Cívky. To je náš nejtvrdší hráč z loňského roku, i nejvylučovanější, ale teď prokázal, že čistě umí hrát a umí přitvrdit. To ale nevyzerá vůbec dobré. Hráč inženýrov zůstává na ľade a hra je prerušená. Veľmi nepríjemný pád. Veľmi nepríjemný pád Vojtecha Outraty. To vyzerá na nejaké zranenie kolena podľa toho, čo som videl, ako padal. Nemôžem povedať, že to bol faul, pretože to bolo chytené vlastne stehnom. Tu si pozrieme vlastne opakovaný záber. Doufám, že hráčovi nic není, ale podle mého úsudku a názoru to byl čistý hit. Toto faul nebyl, toto faul určitě nebyl, ale vidíme, jako to koleno se tam prehlo trocha. Ach, velmi nepříjemné. A my čakáme na vhadzovanie v útočnom pásme kavalírov. Tak, vhadzovanie sa bude opakovať. Kvôli chybe na strane inžinierov teraz neurobiť ďalšiu chybu na vhadzovanie, pretože to by znamenalo 2 minúty.
Teď, co se týče přesilkové formace, tak kavalíři poslali na led zmiňovanou Univerzitu obrany, to znamená trio vojáků, takže uvidíme, jestli dokáží zahrát nějakou vojenskou formaci a sítit branku. A oni musí být velmi disciplinovaní, by som predpokladal, keď jsou z armády. Nádherné, toto bylo nádherné. Krásná přihrávka Marcela Štěpánka na Ondru Dlouhého, bohužel neskončila brankou. Teď pozor na napadající inženýry a ti mají možnost v klidu pohlídat puk a vyhodit. Nepresnosti na straně inženýrů způsobují komplikace, presuně z obraného pásma do středného. A toto bude další vylučení, jak se nemýlím, je to tak. Bude to cross check pro Radimanovská. Trošku zbytečný faul v téhle fázi utkání. Nakonec je to napadení od rozhodčího signalizované. Koukneme na 4-4. Víc prostoru pro hráče, možná i tohle přinese gól. Keď já dobře počítám, Pavol, 5-4, je to presilovka. No, někde se stala chyba, Pavol. Někde se stala chyba, vidím už asi dvakrát. To bude z té nervozity, keďže, ako správně som počul, ty jsi aj manažer týmu. Přesně tak, já jsem furt okem a duchem i za ten výsledek, to znamená, snažím se to komentovat objektivně, ale samozřejmě jsou v tom trošku ty emoce a přeju si, aby těch hráčů od kavalíru tam bylo víc a víc a aby jsme měli možnost ten gol dát. Samozřejmě teď je teda oslavení a myslím, že už třetí dneska. Tretě, do třetíte všechno dobré, jako se hovorí u nás na Slovensku, nevím, či je rovnaké řečení. Tak v Česku na Moravě. Ano, takové taky máme, ale do třetice ubráníme tuhle početí. Je to tam! Krásně! David Sem, ak tam nebyl žiaden teč, prvý gól inženýrov v sezóně EUHL. Kto jiný může otvoriť skóre týmu ako kapitán David Sem? Já si myslím, že veľmi, veľmi šikovně strelená. Strelami sa pozrieme na opakovaný záber s prehľadom, zápesím a bol tam teč. Byla tam teč útočníka inženýru Praha. Bol to presne Martin Suďa. A my máme 1-0 pri inženýrov. Domáci šalejú, tribúny padajú. Těžko bránitelné. Golman. Těžká situace, tečované před ním, každopádně hráči se s tou musí otřepat a vyvarovat se zbytečným faulům a jít za tím svým, což znamená střelit bránu. Teraz by určitě inženýrom pomohlo střelit další gól, aby se dostali úplně na koně. Uvidíme, jak se s ním vysporiadají, protože určitě teraz taky ten prvotný tlak z prvého zápasu se jenom opadl. A myslím si, Pavol, že teraz sa tá hra úplne inak otvorí, pretože už sú karty rozdané, vieme, kto je na koni, vieme, kto musí útočiť viacej. Určite sa to na té psychice trošku podepíše, odpadlo takový ten prvotní stres, z toho dodá gól, kdo ho dostane, teď už to máme jasné, kavalíři musí sa více tlačit do toho útoku, což by teďko mohl napadající Svatuška zlepšit, ale inženýři se posílají do útočného pásma. A Vojtěcha Outra tu vidíme na ľade, takže asi je všetko v poriadku s kolenom, to mám veľkú radosť. I já jsem rád, že zranění nepřejeme určitě nikomu. Byla by to škoda se takhle v prvním zápase sezóny dostat do nějakých zdravotních komplikací. Presne tak. Ďalšie nahodenie puku. Ada Nemec, výborná čierna práca vzadu, ale neprineslo to ovocie, ktoré by sme si želali. A zakázané uvoľnenie. Nie, nakoniec nie. Filip Dvořák vyhrál bruslovský souboj a odvrátil zakázané uvoľnenie, takže kavalíři mají teď šanci udržet se na puku, takže nebá mu střela od Filipa Dvořáka, bohužel nepřesná. Teď už se inženýři osvobozují, ale jenom na chvíli. Radim Nosek. Souboj v rohu s Rosťou Zilcherem. Děkuji. Já doplním. Děkuji. Za maličko. Hocikedy jsem tu pro teba, Pavol.
Tak, teď vidíme zvýšenou aktivitu na straně Cavalieru. Řekl bych, že poprvé v zápase možná jsou delší dobu v útočném pásmu. Určitě je to nakoplo i ta obdržená brána, chtějí stav změnit. A to se snaží Bambula, střela od Ondry Přibyla. Nepríjemná střela, aj keď bola to backendom, ale to brankárovi sa vždy zle chytá, keď jednoducho nevidí, kde ten puk ide, ide to niekde na ľade, môže to ísť dokonca pod ľadom. Ono je na tom nejtěžší, že ani ten hráč sám neví, kam to střílí tím backendem občas, takže stížená práce pro golmana. To určite, my tu máme ďalšie vazovanie v obranom pásme, chlapci, bolo by to treba vyhodiť z nášho pásma a dostať sa do pásma hosti. Ďalšia střela od Antala, golman ale viděl, klidu pohlídal. Bude se bude opakovat. Nechcem to zakliknout, radši třikrát zaklopem na drevo, zatím velmi dobrý výkon Tomáša Mastalivského. Krásně jsi to řekl. Děkuji. Snažil jsem se precizit to, že? A snad to nezahovorím, nezarieknem. A bude držet čisté konto až do konca zápasu, to by som bol velmi rád, keby se mu to podarilo. A už se mu to prajem, aj keby ho to myslím vyšlo veľmi draho do šatne. Pretože takéto veci určite nie sú zadarmo. Navyše je to nováček týmu, ktorý si zahral aj druhú ligu za Kadaň. Veľmi nepríjemný hit. A hráč inžinierov Marek Herna ostáva na ľade. Ja si to bude mít ešte možná nejakou dohru. Tam to vypadalo velice škaredě. Pozrime se na to. Hráč se tam otočil. No, oj. Velmi nepříjemný hit. Oj. Na Mareka Hernu. To nevyzerá dobře. Doktor přichází. Myslím, že to vypadá na otřes mozku, protože hráč je velmi... Velmi těžce se zvedá a teď za podpory dvou hráčů odjíždí na střídačku. Je to hráč číslo 17. Marek Herna. Tak tohle bylo škaredé. Ačkoliv bych neřekl, že to bylo úmyslné. Úmyslné určitě ne, ale vždy jsou takéto bodyčeky, povedzme, komplikované na posúdenie, protože ten hráč, který odohrává puk a dostává vlastně ten bodyček, musí tiež čakať. Musí sa nejak pripraviť na to a keď to jednoducho nečaká zozadu, tak ten náraz na mateľ je vždy nepríjemný a veľmi často prinášajú so sebou zranenie. Tu vidíme aj konzultáciu Rostia Zilchera a Libora Dobšáka, kapitána Cavalieru. Vypadá to na trest do konce hry podľa reakce rozhodčího. Posiela hráča Cavalierov do šatne pod sprchy. Dúfam, že Marek Herna bude v poriadku a nastupuje ešte do tohto zápasu, pretože v obrane je neodmysliteľnou súčasťou, ako hovorím, je súčasťou týmu od jeho vzniku. Je z Cavalieru vyloučen hráč Ondra Dlouhý, ktorý odchází do kabiny, ale i podľa reakce trenéra hostí nenamítá nic, samozrejme každý ten zákrok videl, bylo to nešťastné, ale faul to rozhodne byl. To musíme podotknúť, že není o čem spekulovat. To je bez debaty. A musíme aj povedať, že hráči málo kedy alebo skoro nikdy nejdú do súboja tak, že chcú ubližiť tomu druhému. Jednoducho je to v zápale hry. Presne tak. Tieto veci sa stávajú, je to hokej. Teraz vidíme znova opakovaný záber. Veľmi nepríjemný stret. Ešte jednou sa na to môžeme podívať. Marek Herna pri puku a vidno, že bol nepripravený. Neviem, či nevidel toho hráča, ktorý stál za ním. No uvidíme. Vidíme aj nejakú krv na ľade. Petru Ujfalúši sa snaží korčuľov. Když som videl hráček, padal hlavou na ten mantno, když som třeba nezakúsil do té hrany a nepřišiel třeba o zuby, pretože z vlastní zkušenosti teďkom před třema týdnama som dostal do zubu, vypadal mi ešte z zubu. Takže velice nepříjemný zážitek. Ukaž sa, Pavol. Veľmi nepríjemné. Môžem potvrdiť. Proto možná i tak šišlám. Ale je dobré vidieť, že máš dobrú náladu aj napriek tomu.
Co se ti stalo, pověz nám zatím. Dostal jsem pukem, nebylo to jakoby faul žádný, nebylo to nějaké takové tvrdší zranění, ze kterého bych se klepal asi déle, ale letěl jednoduše puk před bránu a golman je do toho šáhl těsně přede mnou a puk se mě odrazil zrovna tak nešikovně, že mě trefil do spodního rtu a vypadalo mě de facto 6 zubů, nebo respektive 2 mě vypadly rovnou a 4 se mě posunuli, ale nic s čím by si zubař neporadil. Takže jestli nás poslouchá, tak ho tímhle zdravím, děkuju mu. A já teďkom šetřím, abych ti to všechno zaplatil, Zimiči. Určitě. Takže taková vložka, vraťme se zpátky k zápasu. Teďkom 5-minutová přesilovka Inženýr Prah. Velice nepříjemné pro kavalíry, protože Pražané se tímhle můžou dostat na koně a strhnout zápas na svou stranu. Presne tak, 5-minutová presilovka znamená, aj keď padne gól, presilovka nekončí a pokračuje ďalej. Takže naozaj veľká šanca zvrátiť zápas na svoju stranu. Nebezpečná střela, golman nevidel, podľa mýho úsudku, co tady máme ze zora. Naštěstí šla těsně mimo bránu. David sem strieľal, chce si naplno otvoriť svoj strelecký účet. Martin Suďa, pekná strela. Vojtech Outrata spolu s Davidom Semom na modrej čiare. Krásná kombinace. Naštěstí pro kavalíry nepřesná. Teď trošku víc prostoru, ale další zblokovaná přihrávka, případně střela. Zdvořáček Outrata. Pozrime sa, čo vymyslí, ako to majú nakombinované, ten signál. Pekná strela. Oj. Ešte trošku. A je to gól. Je to gól, dámy a páni. A dámy Hiršo, najproduktívnejší historický hráč, si zvyšuje svoj náskok. Aby sme to zobrali z historických tabuliek, David sem pred chvíľou vyrovnal Adama Hiršla. Adam Hiršo sa znova ocitá samostatne na historicky najproduktívnejšom mieste alebo najproduktívnejší hráč techniky. Krásna dorážka, to je to, čo v presilovke chceš hrať jednoducho. Nahodiť to na bránu, čakať, kým to brankár vyrazí alebo chytí nesprávne a jednoducho to tam dotlačiť. Tak je to 2-0, Pavle. Nedá se svítit, jak jsme se o tom bavili, přesilovka pokračuje. Ještě 3,5 minuty. Je potřeba přesilovku odbránit a potom se vrnout do dalšího útočení, protože stav 2-0 je teďkom nepříjemný pro kavalíry a je potřeba 3 minuty ubránit a nedostat další gól. Samozřejmě od Prahy čekám, že se do toho budou tlačit a budou chtít v těchto 3 minutách ten zápas překlopit jasně na svoji stranu. Takže na čtvrtýkrát ta presilovka nakonec vyšla. Čo mám veľkú radosť, Petr Ujfaluši pri puku. Ou, to bol faul od samotného puku. Možná mantinel bych vyloučil. Ako sa hovorí, mantinel je 6. hráč, takže Tomáš Lávač pri puku. Na modrej čiare Tomáš Adámek. Dobře vyhozeno po plexi. Keď tak pozrám na Tomáša Hlavača, obdivujem jeho design holeňov, pretože vždy hral s takými obrovskými proste betonami skoro, presne, mohol sa postaviť jednoducho do brány, ale keď tak na neho dneska pozerám, som naozaj pyšný, ako si to spáschoval. Jednoducho fakt výborný design, vyzerá konečne ako hokejista, nielen svojimi výkonmi, ale aj dizajnovo. Asi si chtěl ukázať dneska pred takou návštevou. Aby som potvrdil. Ja si myslím, že je to presne takto. Ja som ho aj troška snažil sa vštepiť mu nejaké dizajnové ideje, ako by to malo správne vyzerať. A ďalšia šanca inžinierov. Už sa trošičku zvedají emoce. Prituhuje. Ale to k tomu patrí, to je dobře. Nejsme v divadle. Je to hokej, presne tak. Když jsme u toho designu, ano. To je vždycky nejhezčí, jak ti hráči, takový ti starší, že se my dva můžeme nazvat, rozdávají ty rady, jak dobře vypadat, protože z té vlastní zkušenosti, jak se říká, když už špatně hraješ, musíš aspoň dobře vypadat. Takže já těch zkušeností mám vela, abych to mluvil po slovensky.
Přesně tak. A hlavně za poslední rok, dva jsem jich plno nazbíral. Protože když tam není to bruslení, tak aspoň do toho dobře musí vypadat, když někde stojíš. Takže hlavy si asi od toho za příklad. Určitě, já si myslím. Jako mal možnost, já jsem byl na to celkom jako povedzme naviazaný, aby fakt ten hráč vyzeral jako hokejista. A myslím, že si zobral odo mňa príklad. Chýba mu možno trošku v šatni, tak si sa to týmto spôsobom aj zaspomínať. Tímto zdravíme i fanoušky přímo Tomáše Hlaváče. A pojďme se dále věnovat hokeji. Zbývá nám nějaká minutka, 20 vteřin do konce oslabení Kavalíru. Takže inženýři mají ještě čas na to přidat další gól. A znova vyhazují Kavalíry. Teraz to bylo velmi slovně zahrané, ale je tu striedanie, šanca prečísliť a do útočného sa pásma sa dostala Davicem. Tiež nepríjemné, ale... Dominik Cívka opäť potvrdil svoji tvrdosť. Teďkom pozor na hráče pred brány, našto si dostal puk. Rozťazil chvíli pri puku. Oj. Strela na bránu, ale nenašla svojho adresáta. Teda a těžká bránu. Střela, těžká střela, protože před bránou dobře pracovali hráči Prahy. Golman nic moc neviděl, takže určitě takový střely platí při tomhle zápase. A doufám, že jich uvidíme víc i. A pozor, teďkom odražený puk Michal Gombarčík. Vypadá to, že dostal někam do těch zubů. Tak doufám, že se nebude opakovat podobný scénář se mnou, když tak mu dám kontakt na mého zubaře. Tak to se rieši biznis. Teďkom Kuba Bartošek výborně podržel, zbývá nám nějakých 5 vteřinek do návratu hráče, ne tedy vyloučeného, ale jeho zástupce, protože Ondra Dlouhý po zákroku dostal 5+ do konce zápasu, takže teďkom ho očekávání jde ve sprše. Bojuje s teplou vodou, pokud tady v Praze teče. Teče, určitě teče. Hlavně, že má to soukromě, víš, můžeš se chvíli osprchovat. Přesně. Saunu v sproche. Přesně tak. No, teraz... má to i své výhody. Přesně tak. Na všetkom se dá najít něco dobré. Tak, výborné body od Daniela Polcera rovnou dopředu. To znamená, končí nám početní výhoda Prahy. A už cítili... je to znamená 5-5. 5-5, teď je potřeba, aby Kavalíři zvýšili aktivitu a obě trošku převrali iniciativu na svoji stranu. Ako se aj vlastně děje, tak máme možnost vidět. Teď pozor. Výborně, ale krásně. Martin Suďa krásně to chcel zakončit na Ovečkina v pádě backhandom. Trošku to podle mě zavánělo faulem, ale rozhodčí, oj. Nechal výhodu, jako se hovorí o fotbale. Nechal výhodu, ale ruku nezvedl. A teďka výborná střela, zpracování, rychlá střela, ale Kuba Bartošek byl připravený. Prokázal svoji novou lapačku, kterou koupil před touhle sezónou. Ta je v permanentním stresu, bych řekl. A vidíme aj s opakovaným zábere spoluprácu Martina Suďu a Tomáša Andráska. Zatiaľ táto chémia funguje veľmi dobre. To je ako keby si miešal vodík s kyslíkom, jednoducho H2O. H2O, stačí přidat vodu. A my sme znova v útočnom pásme inžinierov. Hlboké napadanie od Vojtecha Urbančíka. Vidíme Michala Gombarčíka, který dostal minusiání odraženým pukem někam do obliče, že je zpátky, takže to je pozitivní zpráva. Teďkom Filip Dvořák rozjíždí svoje rychlé nohy, ale bohužel ho nepodrželi při protizračné kličce u mantinelu. A teďkom pozor na přečíslení. Naštěstí se dobře vrací Kavalíři. Vojtěch Otrata a střela a Mareka Klementa. A klasický konec závěr inženýru Kuba Bartošek. Dvakrát se mu to už ale nepodarilo. Dvakrát už byl závěr akcie branka, čoho mám velkou radost, je to 2-0 zatiaľ. Máme 7,5 minuty do konca. Zatiaľ táto tretina sa nesie v znamení inženýrov, myslím. Určitě budu souhlasit, myslím si, že to je zapříčineno těma oslabeníma. To znamená, Kavalíři, pokud chcou šáhnout na nějaké body, musí se vyvarovat tímhle zbytečným faulům a nejlépe si nějakou přesilovku třeba vybojovat, protože zatím ještě žádnou nehráli. Je to škoda,
trénovali jsme to. Chtěl bych vám to dneska ukázat. No, my jsme velmi disciplinovaní, inženýři jsou velmi disciplinovaní. Čo si asi aj povedali chlapci pred zápasom v šatne, jednoducho nerobiť zbytočné fauly, hrať disciplinované a nedať Brnu šancu dostať sa do nejakej presilovky. To ste si asi vy pred zápasom teda moc nepovedali. No, oproti loňské sezóne musím uznať, že ešte 3 fauly sú dobré, pretože loni sme měli s vyloučením veľký problém, byli sme vlastne nejtrestanejším týmem v lize, ale nebyly to fauly, ktoré by plynuli z nejaké obrané činnosti nebo tak. Ale vždycky to byly zbytečné fauly na útočné polovině, což ten tým stojí nejvíce sil, protože de facto tlačí soupeře a zbytečně se nechá vyloučit a upadá z toho tlaku. Určitě. Takže zase na druhou stranu musím trošku pochválit hráče, že těmhle faulům se snaží vyvarovat, i když tam byli, ale oproti loňské sezóně je to pořád, jak se říká, nebe a dudy. Je to progres, ale stále je ještě co zlepšovat. My sme v obrannom pásme, krásny prechod stredným pásmom, dovolím si povedať. Češka, a zakončenie. Krásne. A znova. Budu sa opakovať, Kuba Bartošek. Zatiaľ, myslím si, že s tými dvoma golmi nemal moc čo robiť, pretože jeden bol teč, druhý dorážka pre branou. To sú veci, ktoré brankár, to už je taká posledná štácia a vabank. Ťažko chytateľné, určite ten jeho výkon je dneska výborný. A trenérům zkomplikuje výběr na zítřejší zápas, kdo vlastně nastoupí. Protože Kuba se prezentuje velice dobře a strašně mě těší jeho výkon. Tady vidíme trošku emoce kolem modré čáry, ale wow. Teď ho s prominutím nazvu Tarzanem. Vlasatý hráč číslo 20, což znamená hráč Suda Martin, to je vlastně i střelec dnešního prvního gólu. Ukázal svoji zarputilost a odzbrojil Jirku Svatušku modré čáry. On je pověstný tou bojovnosťou, ako si vie prikryť puk, je šikovný na puku, urobí jednoducho na obrancu, pod sem kam deš a zakončí to. Dneska jsme to viděli, pokus, viacej pokusov, ten teč bol taký, prostě vie, kde má prostě tu hokejku položit. Přesně tak. Našel si to místo. Pepa Vostrácký pri puku rozohrává dopredu a bude to zakazené uvolnění. Tak, teď kavalíři po delší době se můžou dostat do nějaké útočné fáze. Je potřeba zabojovat na buly. Na to se staví Michal Gombarčík, vedle něj vlevo je Dvořka, pravo Marcel Štěpánek. Buly vypadá patově, Adam ale Hiršl nádherně vybral puk. Vyjel z toho krásně. Až chirurgicky přesně by som povedal. Výborně si to povedal. Škoda, že študuje ekonomii a nie nějakou medicínu. Co není, může být. Možná se bude chirurgii věnovat vo volném čase. Takový obor gynekologie je velice zajímavý. Tam by som nešiel ďalej v tejto téme, keď dovolíš, Pavle. Predsa naše mená Peter a Pavol znamenajú Nerozručnú dvojku. Presne tak sa nazval. Ako si oslavoval meniny, mi povedz, 29. júna. My to nemáme 29. júna, my to máme 29. července. Ale já je nejradši oslavuju s nejakým Petrem, pretože ta radosť je dvojnásobná. Takže příští rok se k ní můžeme domluvit. Přesně tak. A zajdeme někde na půl cesty, třeba do Jihlavy. Na jedno orosené. No, když nebudeme náhodou v Košicích, to bychom zašli někde do Žiliny. Tam tak často nejezdím, ale můžu si udělat výlet. Spojit příjemně s užitočným. Přesně tak. Toto byla velmi zlá přihrávka na obrancu Mareka Klementa. To bylo také jako keď prostě na samovraždu, protože jsme viděli hráča, který se blíží od chrbta. Našťastie všetko dobre dopadlo. Aj, nepríjemná prihrávka. Vyscel. Zblokovaná rána, ale kavalíři jsou teď poskládaní v útočným pás. Oj. Trošičku hraniční zákrok, ale vypadá to, že Honza Malíř je v pohodě. Rozhodčí nezvedá levici.
jestli zvedl oči z ledu, tak určitě to viděl a posoudil to, že to faul nebyl. Co musíme respektovat? Určitě. Nevím, jestli rozhodčí přímo z Prahy, nebo jenom z Kladna, ale zatím Cavalierům nedal možnost přesilové hry, ale rozhodně nebyl k tomu nějaký větší podnět. Jsem rád, že to takto hodnotíš. Oj! Výborně, Kuba. Je to tam? Není. Potlačí to? Bol to, nebol to? My sa možno pozrieme na opakovaný záber z kamery. Třeba nám zavolá, hlavní rozhodčí. Na posúdenie. Ja hovorím, že to gól bol. Ja, že ne. Tak a teraz babo rať, ako sa hovorí. My sa to pozrieme v opakovanom zábere. Krásna prihrávka, nádherne našiel. Propadl kotouč, zůstal na betone. A teď si myslím, že rozhodčí přerušoval. Měl to pod lapačkou, Kuba. Nemá to pod lapačkou. Ono to bylo za jeho chrbtom celý čas. Bohužel neslyšíme písnutí rozhodčího, kdy bylo přerušeno. Ale rozhodčí je zkušený, evidentně podle plnovouse, co má na tváři. Takže nenechal si do toho, jak se říká, kecat. Tak se poznám dobrý rozhodca. Přesně tak. Podle plnovousa. A my jsme znova v útočnom pásme, to sa celkom opakujem, to sa mi zdá, proste sme v útočnom pásme, Engineers Prague. Určite máš pravdu, zatím Cavalieri to hrajú jednoduše, dostávají puky do středního pásma, ale bohužel nedokáží se udržet v útočným pásme, což z toho góly padají. A protože se tam nedokázali udržet, tak proto možná je stav pořád 2-0. A nebyly nějaké větší šance ani Cavalieru. Pozor na zblokovanou střelu, přečíslení. Petruj Faluši, pekná strela. Vážně byla na bránu, znova teč před bránou. Ono to bude způsobené i tým, zo zkušenosti vím, jednoducho. Ak máš veľa oslaboviek počas zápasu alebo počas tretiny, tak ta tretina nie je jednoducho v tvojom tempe, nerežíruješ si to sám. Takže je to veľmi ťažké dostať sa späť do zápasu a hlavne po oslabovke 5-minútovej. Niektorí hráči sa nedostanú na led během oslabení. Sú takí tí techničtejší hráči, co sú práve na ten útok, nejsou v tom tempu. Možná sa to i tohle odráží na hře Cavalierů v téhle posledních 10 minutách, že sa nedostali pořádne do žiadnej väčší šance. A pozor. Škoda, že Chtěl vyšperkovať. Škoda, že prihrávka od Petrovi Faluši ho neprešla, prezývaný aj Felany. Je to skôr podľa jeho výzoru, ako ten Felany, ako ten futbalista. Futbalista. Ja tam hledal nejakú inačí asociáci. To by bolo veľmi odborná prezývka, možno až nehodná hokejovej šatne. Adam Hiršl posúva na obrancu, nahodený puk po Mantinelli a dúfam, že uvidíme nejaký kolotoč a potom sa Cavalieri budú môcť pozbierať po 5 korun. A je to tam! Nádherne to urobil, ak sa nemýlim, Vojtech Outrata spoza brány, vyšiel pred bránu, neváhal a zakončil. Ak sa nemýlim, bolo to medzi nohy. Zřejmě ano, koukneme na to ještě po opakovaném záběru. Tam bylo krásné uvolnění u Mantinelu. Okamžité vyjetí před bránu a zasunutí. Nejspíše mezi nohy. Koukneme na to ještě možná jednou. Ale výborná práce tady u Mantinelu. Odstavil si hráče, neváhal, vyjel před bránu. Nádherně pokrytý puk. To bylo jednoducho z encyklopedie. Jak je to jednoduchý ten hokej? Ja som to tvrdil od začiatku. Hokej je jednoduchá hra. Vojtech Outrata, nováčik, prichádza z juniorskej ELH. Je to nová krv. Myslím, že Cavalierov to čaká tiež po niekoľkých rokoch. U inžinierov sa to práve začalo, taká tá generačná obmena, kedy prichádzajú mladšie ročníky. Predsa len inžinieri pôsobia v UHL už 4. rokom momentálne. Celkom dobre sa etablovali, keď použijem odborný názov. Pozor na tie odborné názory. Som predsa z univerzity. To ja také, ale takové nás sa neučili. Nicméně teďkom šance, ale odvrátil to skvělou rybičkou, jestli to byl... Pekná strela, ale Tomáš,
Maštalířský... Zachytal. Zachytal, přesně tak. Ale teď pozor. Oj, ale je tam... První přesilovka bude. První přesilovka pro kavalíry. Je to odpískané. Bylo tam sekání na... Tak. Hráče přibyla. Ale 37 vteřin do konce druhé třetiny. Chtělo by to využít, přidat nějaký ten, jak se říká, kontaktní gól, ten gól do té kabiny. Nabudit to sebevědomí trošku hráčům kavalíru do té třetí třetiny. Uvidíme, co přinese první přesilková formace. Ve složení Stupka, Svatuška, Polcer. Vzadu máme Piskoře a Noska. Rozhodující bude Bully, to se shodneme určitě, Peťo. Určitě, určitě rozhodne, kto vyhrá Bully. Ak to budú naši, tak to jednoducho vyhodia po mantinely a dajú šancu kavalírom zakladať vlastného pásma, ak to bude. To takové mŕtvé Bully, ale... Nakoniec to získali inžinieri. Inžinieri chytře podrží puk. Teď těžké pro Kubu Bartoška. Je potřeba si ten puk vzít a okamžitě to přesunout do útočného pásma, co se nám nedaří. Petrovi fauši velmi šikovně. Výborně, výborně to vzal. Teď už si dovolím tvrdit, že druhá třetina nám změnu skóre nepřivede. Protože máme dokonce nějaký 4 vteřinky. A je tu konec druhé třetiny. Myslím, Pavle, že nám přinesla to, co jsme očekávali. Góly, zápal. Přesně tak. Určitě tam padla ta nervozita na obou dvou týmech po tom prvním góle. Bohužel nešťastné vyloučení Ondry Dlouhého, který dohrál hráčům mantinelu. Doufám, že se mu nic nestalo. Keď mám pravdu povedať, Mareka Hernu jsem neviděl v té naradě. Bohužel. Já si myslím, že byl velmi otřesený a že bude dobrý, když se vrátí bez do třetí třetiny, ale můžeme se podívat na záběry z druhé třetiny, tady se vidí, že se přiostřilo Dominik Cívka, tvrdý zákrok. Na Vojtěcha Outratu, který neskôr skoroval, čiže tam vlastně možná nabudil. Tady je to vyloučení Radima Noska. Vidíme, že se fakt přitrvilo, že hráči po sobě více jdou. Cítí možná ten okamžik té situace, že je potřeba přidat fyzicky, aby narušili tu hru soupeře. Tady vidíme první gól. Krásná střela od Modré, zdečovaná mezi nohy. To je to, čo chceme vidieť, to je to, čo padá jednoducho. Jednoduchá strela, aby bola dobre tečovateľná. Tak, tady jedna ze šancí kavalíru, to byla ta backendová střela, které jsme se bavili, jak nikdy nikdo neví, kam to letí. A nakonec úspešne. A tady uvidíme ještě jednou ten faul. Ondry Dlouhého. Stále, keď na to poznáme, je to nepríjemné. Vieš čo, Pavle, ja idem zistiť, čo je s Marekom Hernom do šatne. Přesne tak, přeju mu brzké uzdravení, nebo spíše, aby se nemusel vůbec zdravit, že bude v pořádku. A rozhodně mu vyřídí za kavalíry, že to nebyl žádný zákrok, který by na něho byl úmyslně. Určitě, určitě. Tak a tady vidíme to, čím se prezentoval vlastně Pražané celý zápas, a to bylo, nebo celou druhou třetinu, to bylo větší tlak do brány, více po těch dorážkách chodili, zpravenili jsou ve finále 2 góly, kdy hráči odraženým pukem nebo nějakou tečí skórovali. A znova Dominik Cívka, tvrdý hit. Jednoducho začal být důraznější před tou bránou, asi si to povedali aj v šatni, že jednoducho treba chodit do tej brány, vystreliť a chodit do tej dorážky, aj keď musím naozaj pochváliť Jakuba Bartoška, 3 góly, za ktoré nemohol, ale nevyráža moc tie puky pred seba, snaží sa naozaj držať svoj tým. Bohužiaľ, stáva sa, že tie góly jednoducho padnú. Jak se říká, drží akcie pořád vysoko, je to o 3 góly v hokeji, 3 góly neznamenají nic, stačí, když kavalíři do toho vlítnou a dají nějaký kontaktní gól a pak už se uvidí. Presne tak, a my uvidíme aj tretiu tretinu. Verím, že sa bavíte pri televíznych alebo notebookových počítačových obrazovkách. My sa uvidíme v tretej tretine spoločne. Dúfam, že to ostane, alebo sa dokonca zvýši náskok inžinierov. Pavel si myslí asi opak. Ja dúfam, že kavalíři dají kontaktní branku a ten vývoj ešte trošku skorigují, aby to bolo i zajímavější jak pro diváky u obrazovek, tak i pro diváky, ktorých je tady plno na zimním stadionu. Tak my sa budeme tešiť.
Tak, z režie máme pokyn, že jste ještě všichni neodešli na záchod a pro další pivo do lednice. To znamená, okomentujeme tady poslední situace, co se staví v závěru třetí třetiny. My máme jednoducho oči všade, my vieme, čo robíte. Pokiaľ ste pri tých obrazovkách, budete počuť naše hlasy. Tak, teď sme videli gól, ktorý nebyl uznán, takže to gól vlastne nebyl, abych to uvedol na pravou míru. Tak toto v hokeji sedí. Ak to rozhodca povie, že to nie je gól, tak to jednoducho gól nie je. Aj keď z môjho pohľadu to gól bol, no. Ale tu vidíme, že my sme si to vlastne vykompenzovali, jak sa říká. To je to slovo vlastne, to tak, je to slovo. To byli všechny zábery ze třetí třetiny. A my zdravíme všetkých sledovateľov, či už na sociálnych sieťach, alebo v televízii, možno to pôjde aj na ČT Sport. Je to možné, každopádne dejte si pauzu, my si udáme taky a vidíme sa na třetí třetinu. Ahoj. Je to samozřejmě pro ty studenty hodně těžké, protože hokej je náročný na čas. Navíc Evropská hokejová liga znamená, že musí hodně cestovat hráči. Na druhou stranu to hrozně moc utužuje kolektivního ducha a třeba u nás na Vysoké škole ekonomické jsou naši hokejisti takové hvězdy, tak já jsem ráda, že máme nějaké reprezentanty. Nejenom s hokejem, ale studium a sport sobě patří prostě nerozlučně a strávil jsem nějaký čas v Americe na univerzitě, kde prostě univerzita rovná se vždycky nějaký tým, ať už fotbalovej nebo baseballovej, a myslím si, že tady ten náš hokej se pro to hodí úplně skvěle. No já si myslím, že kluci to docela zvládají a dokonce bych řekl, že nejenom hokej jako hráči, ale i manažersky ti, co to dělají, a to je úžasný, mně se to hrozně líbí. Moje jméno je Honza Piťa a jsem zakladatelem firmy Backbone. Už 18 let stavíme infrastrukturu pro mobilní operátory v celé Evropě. Ahoj, jmenuji se Michal Mrázek a jako technický ředitel mám pod kontrolou realizaci ve všech našich Backbone projektech. Naše hlavní aktivity v tuto chvíli směřují nejen do výstavby nových 5G sítí, ale také do jejich modernizace. V letošním roce jsme odsvoupovali 1000. lokalitu a týdně jsme schopni zmodernizovat kolem 100 lokalit ve wireless síti a podobný počet i ve fixních sítích. Mé jméno je Veronika Kaloušová a mám na starosti personální agendu. Hledáme nové kolegy a kamarády, a to především na technické, koordinační a projektové pozice. V tuto chvíli probíhá modernizace na všech vrstvách od GSM vrstvy 900, kde dochází k refarmingu, přes vrstvu LTE 1800, kde se snažíme implementovat funkce MIMO a podobně. Mimo to na vrstvě UMTS dochází k výměně staré technologie NSN, to znamená Nokia, za nejmodernější technologie od výrobců Huawei a Ericsson. No a v podstatě, kdybyste nerozuměli čemukoliv z toho, co jsem tady říkal po technické stránce, tak
nemějte strach, protože jsme tady o to, aby jsme vás to naučili. Stali jsme se součástí skupiny Santel Group, která nám umožňuje stabilně pracovat ve Švýcarsku, Německu, Čechách i na Slovensku, ale také v dalších zemích Evropy a světa. Díky tomu můžete střídat země, projekty, technologie dle vašich možností a přání. Jsme skvělá parta a těšíme se na to, že doplníte náš skvělý tým. Tak, je tady třetí třetina. Byl jsem znova v kabině Kavalíru. Nastaly tam nějaké změny v sestavě. Takže jsem zvědavý, jak se s tím hráči poperou a jestli zvýší aktivitu v útočném pásmu a dokážou střelit bránu zrovna třeba v té pokračující přesilovce, co mají z druhé třetiny. Určitě. Já mám zatím informace o zraněném hráčovi Marekovi Hernovi, který bohužiaľ nedohral zápas, ani nedohraje, je momentálne v nemocnici, čaká na vyšetrenie. Písal mi, čo je celkom vtipné, lebo bol schopný mi napísať, aha, že má niečo proste s perou, alebo po česky rtem. Áno. A nepamätá si nič, takže bohužiaľ vyzerá to, že na otrat mozgu, verím, že s tým nebudú žiadne komplikácie a že to bude jednoducho, dá si pauzu. Myslím, že každý hokejista si s tým prešiel aspoň na nejakej úrovni. Takže prajeme mu asi všechno nejlepší, ať se brzo uzdraví a doufám, že to bude fakt jenom záležitost jednoho, dva dne nějakého výpadku a bude se moc vrátit do sestavy. Určitě. Tak a my jsme zpět, třetí třetina pomalu začíná.
Na Hvězdě, v Prahe to vrie, jednoducho atmosféra neuveriteľná, naozaj musím pochváliť fanúšikov, musím pochváliť organizátorov, veľmi vysoká úroveň organizácie. Toto je niečo, čo chceme vidieť na univerzitnom hokeji, chceme vidieť študentov pozbudzujúcich svoje školy. A my to aj prvé boli, úspešne inžinieri, hneď sa dostávajú do útočného pásma, nenechávajú nič na náhodu. Čiže ja troška som myslel, že uvidíme od inžinierov zápas tretiu tretinu typu udržať sa vzadu, zbytočne nechodí dopredu, ale podľa prvého bully, podľa prvého nahodenia si myslím, že to takto úplne nebude proste. Pořád budú chtiť hrať, možná zvýšiť náskok, na to by mohli reagovať kavalíři tím, že by nechali nejaký zadní vrátka otevřený a vsítiť ten pro nás skoro vysněný gól. Vlastně jsem zvědavý, i kdyby se to dneska podařilo, kdo bude ten první střelec z hlediska kavalíru do otevře sezónu 2018-2019. A či vůbec nějaký se najde mezi vámi? To já doufám, že najde se a nebude dneska jenom jeden. Že budou minimálně tři nebo stejný hráč a třeba hat-trick. Jinak já dostávám do sluchátka informaci, že nás sleduje i trenér, který se dneska nemohl účastnit. Hlídá doma nemocné dítě, takže tím ho zdravím a neboj se, Ladi, uděláme všechno pro to, aby jsme gól dali a aby jsme dneska nějaké body odvezli. Takže ještě jednou tě zdravím a doufám, že fandíš a přeješ nám jenom to nejlepší. Tak vraťme se zpátky k hokeji. Obranné pásmo inžinierov, to jsem veľakrát v druhé tretine nepovedal, ale je to tu. Stále. Vlastně je to oslabovka, já jsem si neuvědomil, že to je oslabovka. Já jsem si, keď jsem viděl tu hru, povedal jsem si, tak to hráme 5 na 5. Já doufám, že kavalíři teď to ukážou, tu dominanci, tu výhodu toho jednoho hráče, cívka, tvrdá střela. Golman viděl, pohlídal si střelu. A je to jako konec presilové hry. Inžinieri ubránili prvú oslabovku v sezóne, že môžu sa považovať za úspešných obrancov, takzvaných ministrov obrany. Výhodné. Co jsem dostal za informace dneska od vedení vašeho týmu, inženýru Praha, tak v obraně se prý hodně posílili. Je to určitě vidět i dneska v tom zápase, že obrana nechybuje, hraje si to svoje a útočníci už tam vždycky něco vymyslí, jak se říká. Presne tak. Já jsem hrával obrancu a co se týká toho 12 obrancov na súpiske alebo 12 obrancov, ktorí môžu hrať, je veľmi veľa, preto som sa asi ani nepokúšal nejaké miesto v obrane. Takže obrana je zaistená, povedzme, je z čoho vychádzať, ako hovoríš, jednoducho, ako hovorí náš tréner obrancov, jednoducho pošli to dopredu. Prihaj to útočníkovi, on už vieš čo s pukom. Takže, jak se říká, vlastně nemáš fleka, hraješ fleka, tak to v inženýrech neplatí. Ne, právě že ne. Tam, když fleka nemáš, tak možná zkusíš útok, jo? No, alebo bránu. To ale neplatí zatiaľ, protože Tomáš Mastalířský, nádherný výkon. Znova trikrát klepem o drevo, aby som to nějak nezariekol náhodou. Zatím chytá velice jistě, nevyráží puky, stejně jako třeba Kuba Bartošek na straně druhé, ale to skóre mluví celkem jasně. Praha 3 góly dala, Brno bohužel žádný. Tak, vidíme další buly v útočném pásmu. To trošičku vypadává, ale snad mě slyšíte dobře u přenosu. Snad mě dobře slyší moje přítelkyně, kterou mám tuhle formu pozdravit, takže ahoj Kači. Já pozdravím, doufám, že jsi doma sama. Já tě pozdravujem domovou Moniku. Ahoj Monika, doufám, že to sleduješ. Možná to sledují spolu? Peter a Pavel, myslím si, že to budu určitě sledovat spolu. Ale pojďme zpět ku hokeju. My jsme znova v útočnom pásme inžinierov. Adam Hiršl na rade, to znamená určitě nějakou blížiacu sa kombináciu. A máme tu vylúčenie. Hakovanie na strane inžinierov číslo 96 Vojtech Outrata. Tak, myslím si, že v téhle fázi utkání je ta přesouvka velice důležitá pro kavalíry. A kdyby se jim podařilo sítit gól na 3-1, rozhodně by je to nakoplo v jejich myšlení a v jejich nasazení. Takže uvidíme, co vymyslí. Každopádně můžu jenom posoudit, co jsem viděl z těch prvních střídání, že se sestava stáhla ze 4 útoků na 3.
Takže rozhodně trenéři udělali něco pro to dneska, aby se ten výkon oživil a uvidíme, jak hráči se s nimi pořádají. Určitě chcú udržať tempo v týme, dať to na 3-5 je celkom, myslím si, že rozumné riešenie v tejto časti zápasu, kedy prehrávajú 3-0. Neviem, čo iné by mohol lepšie urobiť tréner. Myslím, že ak to takto vydrží do 10 minút do konca, tak to stiahnu možno až na dve liny. Presne tak. Uvidíme teďkom 3-2. Štěpánek má trošku prostoru, nastřelil první obránícího. Ale myslím, že toto bylo celkom zbytočné, keďže máte presilovku v střeňace z obrancu. Mohlo se to rozehrát, zkusit nějaký tlak. Ale jako hovoríš, nakonec je to na tom hráčovi, přesně tak. Ako se rozhodne. Přece jen tam má pár milisekund možná na nějaké vyhodnocení. Vyhodnotil to takhle, bohužel obránu netrefil, ale teďkom Stupka bojil o Kotouč. Polcer. Ne, to je Štěpánek, ještě omlouvám se. Přihrávka na modrou, tam Cívka, ten má tvrdou střelu, mohl by to zkusit ještě na Stupku. Stupka pálí, oj, zase první zblokovaná. A v tom se tak nese i ten dnešní duch toho zápasu, že hráči Engineers výborně brání, zastupují práci golmana a nepouští do nějakých zbytečných šancí, když to řeknu z pohledu Prahy, kavalíry. Musím povedať aj, čo sa týka problémov v obrane. Nahodia to na bránu a potom, keď to náhodou brankár vyrazí, tak sú tam nejaké dorážky. To sa v obrane inžinierov dneska moc nestáva. Teda fakt kvalitná, solidná obrana zo strany inžinierov. Môžem zepáť znova, dva hráči blokující pred golmanem. Celkem logicky, že jeden to z nich chytl. Nepustil do nějaké další dorážky hráče černých, tudíž hráče kavalíru. A byli v útočnom pásme, vítězně nakonec pro kavalírov. Tak, teď je potřeba se sformovat, rozjet útok, máme tam ještě nějakých 30 vteřin přesilovky. Sám daří, Svatuška. Polcer, Svatuška. Polcer, Minul, naštěstí minul bránu inženýrov. A znova Polcer. Ramenem výborně, výborně golman. Já si to přesvědčím, Tomáš Maštalířský. Výborně si to řekl a také výborně se osvobodili inženýři. A už to ustojíme, druhá oslabovka zápasu, druhá oslabovka vlastně sezony. Ubraněná, čo je velmi pozitivné a může nás to utvrdit v našem výkoně. Nebudeme klesat na psychike a můžeme znova utočit. Adam Hiršl takmer sa dostal do šance, ale s kľudom rozohrať, chlapci, presne takto chceme vidieť. Dozadu Marek Klement, dozadu na Vojtecha, pardon, Pepa Vostrackého a rovno dopredu, ako z učebnice. Do útočného pásma zastupím Pavla na chvíľku. Dobře, takže mě slyší jej diváci u live streamu. Už je znamená, máme nějakých 15 minut do konce zápasu, 14,5 minutky. Kavalíři rozhodně se musí říct, že zvýšili snahu a tlačí se více do brány, to jim tam ordinovali trenéři v kabině. Nicméně inženýři zatím výtečně brání a hrajou to, tak říkají, jednoduše. Nevymýšlí, nemydlí se s tím, vzadu je drží výborný golman, jeho jméno, prosím. Tomáš Maštalířský. Výborně. Kdyby došlo na nájezdy, což doufám, že dojde minimálně. Doufám, že nie. Tak si myslím, že jeho jméno bude říkat úplně perfektně. Doufám, že jeho jméno bude hovorit čo najmenej, že naša hra se bude držet v útočnom pásme. Ale pozri se, na střídačce je, teda na střídačce, mimo střídačky je Tomáš Čihoda. Taktiež je tam to povestné Ž. To byla, řekl bych, opora inženýrů v prvních sezónách. Prvých troch, dokonce aj momentálně, lenže má nějaké zdravotné problémy, takže nemohl chytať, ale Tomáš Maštalířský velmi dobře zastupil. A myslím, že si týmto pýta aj trocha generačnú odmenu brány inženýrov, protože doteraz hlavný pilier bránky to byl jednoducho Aleš Čihoda. Tak tady jsme v opakovaném záběru mohli vidět další pokus Daniela Polcera.
Je vidět, že se aktivita zvýšila, zajímá mě trošku statistika střel, možná v této třetině, protože tam si myslím, že kavaleři tím dominují. Bylo to i způsobeno tou přesilovkou, ale tohle je cesta, kterou musíme hrát a která vede k tomu, aby se nějaký gól přidal. Na druhou stranu Praha určitě bude těžit z větší aktivity hráčů dopředu a bude sahat po nějakých breakových situacích, na který si musí dát kavaleři pozor, když si chcou s tímhle zápasem něco udělat. Určitě, ale čo mě velmi těší, že zo strany inženýrov nevidím jednoducho zabetonovaní obrany, jako vo futbale, například Chelsea postaví jednoducho autobus před bránku a nepustí nič do brány, ale jednoducho snaží se hrát hokej, to je pěkné, robia to aj jednoducho, hokej se hraje pre fanoušikov, hokej se hraje. A těch je tady dneska hodně, takže je to potřeba hrát, aby si našli cestu i na budoucí zápasy. Čo mě těší a čo by som aj spomenul, inženýři začali hrát na Hviezde, myslím si, že 2 roky alebo 3 roky dozadu, to vtedy sa to hralo v Slanom, kde bola účasť mizivá, tam bolo viacej realizačného týmu než, presne tak, než diváku. 4 diváci na zápas v priemere, kdežto tu, ja tady by som to typol aj na možno 400 divákov, výborná atmosféra, kotol z ČVUT, jednoducho vidno, že 3 univerzity, keď sa spoja, vedia vytvoriť veľmi dobrú divácku kulisu. Máme tu protiútok inžinierov. Propagačná strela. Backendom. A máme a tu aj bitku. Šarvátka. Máme tu bitku, Šarvátka. Rychle utlá, ale v ní byl zakomponován náš kapitán Libor Dobšák. Ale Potocký to zkoušel na vstup. Najprv viděl hráča, samozřejmě chcel uštědřit pár úderů. Potom přišel vzduch. Ale myslím si, že tohle i diváci chcou trošku ty emoce, aby spláli. Tady trošku zima, je nám tady na komentátorské stanici, což je potřeba rozvášit ty vášně, zahřát trošičku diváky. A to zkusili kluci. Možná bohužel, možná bohudík, je rozhodčí velice rychle utli. Ale vyzerá to na presilovku inženýrů. Což teda je trošku zvláštní podle mě. Ale pokud to tak rozhodčí vyhodnotil, tak je to správně. Neříkám, že to je správně, ale rozhodně s tím už nic neuděláme. Myslím, Pavle, že jsme se předtím dohodli, že čo rozhodca rozhodně, tak to je správně pro hru. Myslím, že tuto urobil, no, asi, aby som to posudil, musel by som vidět opakovaný záber. Možná nám ho režia poskytne neskôr. No a my jsme späť v zápase. Myslím, že to 6. presilovka inženýrov. Tak do dvojitej tretice. A teď pozor, 2-1. Tyčka. To bola tyčka. Já si myslím, že to bola tyčka. To bola tyčka. Veľmi dobre si postavil bránu Tomáš Maštalírský. Rozhodně Filip Dvořák, krásný únik, našla po své rychlé nohy. A teďkom rychle zpátky, protože tady se rozvíjí slibná situace inženýrů. Krásně. Výborně Kuba Bartošek, ale výborně zabránil přihrávce. Vypichl ty puk, nedal šancu. Myslím, že to bylo Petr Ujfaluši před bránou, aby dorážal. Zeptám se, Ujfaluši, nějaká přízeň? Je tam něco, myslím. Je tam jako nějaká spojitost. Nekecáš? Nekecám. To je velice zajímavé. Nevím přesně aká, ale teď myslíš toho futbalistu? Futbalistu prvnou našeho českého Ujfaluši, kde má uši. Nevím přesně, aká je tam ta spojitost, ale nějaká tam myslím si, že bude. Už iba z toho jména to implikuje, že něco tam bude. Určitě nějaký pra tam byl. Přesně tak. Pro je takové neobvyklé jméno na české poměry, ale rozhodně zajímavá situace byla teď na ledě, když střílel pražský obránce, střela byla opět učovaná, ale Kuba Bartoše si to pohlídal. A máme nějakých 11,5 minutky do konce zápasu a kavalíři je potřeba, aby zapnuli všechny motory, jak se říká, a pokusili se střelit bránu, která by trošku nesla nervozitu do zatím nechybující obrany inženýrů. Prvnout se trocha do útoku možno, hrať vabank viacej by bolo riešenie, je to stále 10 minút do konca. Vieme, že góly môžu padnúť, krásna strela Adama Hiršla. Vieme, že góly môžu padnúť veľmi rýchlo v hokeji. Môže sa to zvrhnúť o 10 minút, môže sa to zvrhnúť v rámci 1 minúty. Už sám som zažil s
mojej, povedzme, kariéry, nemôžem povedať, že profesionálnej, ale z mladších ročníkov. Řekni nám niečo o svojej kariére, prosím ťa, Peťo. O mojej kariére, ja som vyrastal v Košiciach, celý čas som hral vlastne za Košice v žiackých ročníkoch. V 8. ročníku som si vyskúšal Humenné, potom Trebišov. Jednoducho, tento ročník mi pomohol v tom, že som hral veľa zápasov, pretože v Trebišove sme boli napríklad dve peťky, takže mal som možnosť dosť zápasov hrať aj vo vypetých momentoch, čo ma posunulo vyššie, čo sa týka ako hokejového nejakého levelu. Potom som hral v Doraste a v juniorke už v Košiciach. V Doraste sme vyhrali majstrovský titul extraligový, v juniorke sme skončili tretí a potom som rozmýšľal, čo ďalej s hokejom. Mal som ponuky do NHL, teda do nočnej hokejovej ligy, alebo do KHL, do košickej hokejovej ligy. Ale ja som sa rozhodol jednoducho pre štúdium, tak som prišiel do Prahy, pretože všetky cesty vedú do Prahy, študentov z východu. Ja som vždycky myslel, že do Brna, pre tam je, máme slovenských studentov veľmi. To veľmi, veľmi veľa, to som tiež počul, ale takto, priamy spoj z Košic do Brna nie je, takže radšej Praha. Radšej rovnou do Prahy. Už rovnou do Prahy. Nicméně, aby jsme se tomu vrátili, rozhodně ta myšlenka propojení univerzitního hokeje a nebo samotného studia do toho zapojení těch hráčů ještě v rámci nějaké hokejové prestižní ligy, když to takhle můžeme nazvat, což si myslím, že můžeme. Protože vy, co se díváte, tak sami vidíte, že to není nějaká plácaná, nějaká NHL, noční hokejová liga, aby bylo přesnější. Je to pořád hokej na úrovni s nějakýma emocama, s nějakými hokejovými dovednostmi. A do toho je pozitivní to, že všichni hráči, co jsou jak na straně inženýrů, tak na straně kavalíru, studují a připravují se na nějaký budoucí život, což je výborná myšlenka a to bychom měli vyzvedovat i nehledě na výsledek, tak to by mělo být to gro toho hokeje tady. Presne tak. A dokonca by som si trúfal povedať, že rok od roku sa tá úroveň zvyšuje. Pamätám si prvý rok, ako hovorím, my sme nemali ani tréningy, jednoducho chlapci hrávali, ja som hrával amatérskú ligu pražskú a niekedy jednoducho som išiel zahrať zápas za inžinierov a viem, že už momentálne by moje kondičné ani fyzické zdatnosti nestačili na to, aby som jednoducho mohol hrať alebo dostať sa do zostavy. A takisto prichádzal som do Prahy a mať projekt ako EUHL na škole posúva aj takú samotnú školu dopredu, čo sa týka prestížnosti, pretože to meno je vidieť po Európe, pretože je to Európska univerzitná hokejová liga. Sú to týmy zo Slovenska, Poľska, Maďarska, Čiech. Viem, že sú plány na to, aby sa otvorila nejaká severská divízia. Už sa otevřela. Podľa posledných informácií už je to otevřené a letos mne začína nejaký 0. ročník, takže i na severu začínají hrát Estonsko, Švédsko a je tam, myslím, Litva nebo Lotyšsko, teď si nejsem jistý. Tak to je výborná správa, to som ani nevedel. Ale nějak to funguje. Ale každopádně ta myšlenka je výborná a měla by se dále rozvíjet. Když se vrátíme k zápasu, tak jsme se přehoupili za... Tak se nič nezměnilo, Pavle. Nedoufaj. Bohužel se nic nezměnilo, ale každopádně čas utíká. To znamená, máme nějakých 9 minut 21 vteřin do konce třetiny. Neříkám, že do konce zápasu, protože karty ještě nejsou definitivně rozdané. A já doufám, že kavalíři ještě najdou tu jistřičku té naděje, přesají a celý ten gol, který by nám nesmírně pomohl. Posledná 10 minutovka, to jsou vždy nejvypetější momenty zápasu, kdy to aj vrie před bránami, v rohoch. Môžeme sa možno tešiť na nejakú bitku, ako už Vojta Potocký. Teďkom výborná přihrávka spoza brány na samotného hráča inženýru, ale Kuba Bartošek byl připravený. Teď to chce nahrát, škoda, špatná přihra. Offside. Offside zastavuje kavalíry. Teraz sme mali možnosť vidieť nádherné vrátenie, nádherný backchecking, jednoducho dvaja hráči Brna a štyria hráči inžinierov vzadu. To je to, čo potrebujeme vidieť, to je to, čo chcem vidieť od obrannej hry inžinierov. Tady vidíme znova tu šanci. Krásná lapačka. Ty si to nemá tyčka. Roberte. Neviem. Z môjho pohľadu to bola lapačka a myslím, že aj Jakubovi troška polichotím, keď poviem, že to bola nádherná lapačka. Určite. Výborný reflex.
Myslím, že sa výborne rozcvičil. Vieš nejakú jeho tradíciu, ako sa on napríklad rozcvičuje pre zápasmi? Ja som s Kubou hrál i v krajské soutěži, takže ho znám veľmi dobře. Kuba je takový tichý golman, který nedává na sebe znát žádnou nervozitu. Je uzavřený do sebe před tím zápasem, což u těch golmanů je celkem běžné. Ano. Ale to jsou vždy taky specifický spoluhráči, kteří jsou tichý, uzavretý. Přesně tak, ono, jako normální člověk by si mezi náma do té brány nestoupil. Takže... Povedzme si pravdu, přesně tak. Kto nechá na seba střídat jednoducho puky v rychlosti 100 km za hodinu? Takže určitě je to speciální hráč, ale nějaký rituál nedokáže vypíchnout, protože Kuba je fakt do sebe uzavřený. A to prokazuje na dnešním zápase. Je velice soustředěný, nevyhazuje puky. Bohužel 3 góly, žádný nemůžeme mu připsat na vrub. To ne, to potvrzuje, otázky obrané. Takže kdybych měl vypíchnout nějakého hráče z Cavalieru, tak určitě to bude na prvním místě Kuba, protože ostatní hráči, neříkám, že hrají nevýrazně, ale Kuba nad něma velice dominuje a drží pořád akcie velice nahoře, ale je potřeba, aby jsme tomu něco přidali. A přidat, myslím, gól. Ale může to být úplně naopak, ak dokončia inžinieri úspešne svoju akciu, to sa ale nepodarilo. Ja by som za inžinierov vypichol asi Vojtecha Outratu, ktorý najprv obdržal nepríjemné zaváňajúci zákrok s nejakým zranením, ale nejak sa otriasol a krásne vyliezol spoza brány a zakončil to gólom. Je ho naozaj vidieť dnes, ale mimo to by som vyzvihol tímový výkon. Vidno, že inžinieri sa zastupujú vzadu, pomáhajú si, nenechávajú jednoducho prepadávať nejakých hráčov, zastupujú sa. Takže ja by som iba zatieskal zatiaľ. Znova trikrát bijem na drevo, nechcem nič zarieknúť. Jak říkáš, je to tímový výkon opřený o golmanu výkon, to musíme vyzvihnúť také. A rozhodně bych vypíchl i hráče, teď mu nevím číslo, ale to ten vlasatý Simplexin, ten se mi taky velice líbí. Je to Martin Suďa. Ten taky myslím dával góla. Přesně tak, a ten teč. Takže tady to trio, moje duo trio. duo trio. Bych vypíchl, ale není všem dnům konec, Cavalieri musí víc se tlačit dopředu. Teď možná faul, ale rozhodčí zůstává klidný. Takže beru zpět faul, to je meře. Ale krásná klička. Pod sem, kam jdeš, David sem. A teď máme šanci, trošičku otevřená naší obrana, stupka. Aj, velice vedle. Netrafil bránu, tam to zaváňalo 6 hráčmi, ale velmi šikovně. Ale, dobře, ještě, že mu to uteklo. Ale inženýři se nemusí dělat velkou hlavu, protože beru o 3 góly a oni, jak se říká, nemusí, a teď ho můžou. Vojta Potocký. Nezakončil. Výborně, Dominik Cívka. A už jsme znova v obranom pásme inženýrov. Neprerušuje hru brankár Tomáš Mastalířský. Výborně. Teď myslím, že ten hokej divák musí líbit. Určitě. Jak se říká, krása střídá nádheru, šance střídá šanci. A zase vidíme. Boom. A vidíme zhruba. Keď ťa môžem prerušiť, štvorica inžinierov vzadu na trojicu Cavalierov. Áno. Tam je možná, co bych vytkol Cavalierům, že obránci nedoplňují tolik útok. Jo, je to tam hrozně vidět, že tam je mezera mezi těma hráči, když to inženýři hrají pořád kompaktně. To je ten moderní hokej. Ano. To vidíme na slovenském hokeji. Nechci být teraz nějakým velkým kritikom. Jednoducho vidíme, všetky mužstva moderné hrají blízko obrana útoku. Jednoducho štyria vpredu, štyria vzadu. Pátej to istí. Tak to vidíme aj u inžinierov dneska. Celkom zmetok pred bránou inžinierov, ale už je tu Marek Klement. Suďa. Teď je tam trošičku chaos ve střídání, ale... Celé to začíná být také nervózne, nie ako v prvej tretine, ale nervózne, tak vypeté, energické. Aha. Vidno, že obidve mužstva veľmi, veľmi chcú zvrátiť alebo udržať ten stav. Je to takzvané hokej nahoru a dolů a inženýři mají ten pohnulý náskok 3-0. A ďalšia šanca. Velice dobře na puku, hráč číslo 22. Tomáš Adámek. A znova můj oblíbené z dnešního zápasu, hráč číslo 20. Martin Suďa. Suďa. Znova na puku.
střela. Krásná střela, dokonce tam byl možná i teč, trufám si povedať. Tam teč od našeho obránce. Velmi komplikované na chytaně. Je to přesně ten hokej, co je na tom tak krásný. Jo? Je to nahoru dolů, diváci se nenudí, šance střídá šanci. Ale neúprostně čas běží, no. 3 minuty 22 vteřin do konce zápasu. Já jsem většinou kritik hokej, jako celkovo, asi všetkého, ale fakt musím povedať, že sa mi veľmi páči, ako inžinieri hrajú. Jednoducho vidíme, nehrajú sa s tým pukom na modrej čiare, nehaďu si to ani po mantineloch, ako bežne sa robí, jednoducho dostaneš puk, odhodíš to hneď od seba, nie sú takí nervózni, snažia sa to házať na bránu, snažia sa dorážať veľmi intenzívne. Ja moc ani nemám čo vytknúť, možno by som si dovolil povedať. Ja, abych byl objektivní, tak inženýrům dneska není se vyhnout. Jako je to vidět na tom stavu, nedostali go, dali 3, to stačí v hokeji. Žádné velké kiksy. Přesně tak, ale na druhou stranu ani kavalírům není de facto co tweetnout v obrané činnosti, jelikož ty dva góly byly odražené situace, těžko bránitelné, možná zbytečné vyloučení. To jediné bych jsem jim vytkol, tu nedisciplinovanost, co se týká vyloučení. Niektoré boli možno prísne hodnotené, ale zase nejak... Nebylo to přes za nejakú hranicí, že by to nebyl Presne. faul. Vždycky to tam ten faul byl. Možná, bohužel, musím to tak nazvať, střelecká impotence. Jo, takže my dneska přespáváme v Praze. Možná zajdu do lékárny, koupím nejakú Viagru. Aby... Možná to změní Jirka Svatuška. Výborně, opět jako... Tomáš Masalířský. Tomáš Masalířský, ano, jak říkáš. Jo, čas už 2 minutky 13, to už... Pavle, z tvojho pohľadu, ja by som ešte nezúfal. Ja som videl, my sme jednoducho vyhrávali minútu do konca, 7-5. Podívej sme sa na tú situáciu, Dominik Cívka výborne vybojoval puk. A to bylo všechno, co jsem ukázal, že? Nicméně, teď vidíme timeout hostujícího trenéra, tam Filip Vojáček má proslov hráčům. Já si myslím, že teď nebo nikdy. Přesně tak, my vidíme aj atmosféru na štadioně. Nevím, či to máte možnost vidět aj vy, ale jednoducho mexické vlny, kotol z ČVUT, ľudia pozbudzujú, bavia sa hokejom, my sa bavíme hokejom taktiež. My tu vidíme zostrih tých najzaujímavejších šancí tretej tretiny. To je naštěstí to hráči inženýrů uteklo. A tady... Tam to zavánilo trošičku odražený puk, nebyl pokrytý. Veľmi pekne nastrelený puk. Ale to je to, co ten moderní hokej teďka vyžaduje. Rychle do té brány a tlačit se tam, protože tím, jak je to už nějaký systém a tak dále, tak není tam prostor pro nějaký kombinace, je to potřeba hodně tlačit do té brány, jít si za těma pukama na tu dorážku. Nehrá to profesorský, protože hokej se nehrá na krásu, hokej se hrá na goly. Přesně tak. Diváci můžou komentovat dojem, ale stav hovoří jasně, tak teď máme poslední nějaké 2 minutky, tam je potřeba zatlačit. Inženýř jednoduše do středního pásma, tady přijde nahozený puk. Ty běž předpovědat budoucnost, Pavlo. Já jsem to četl včera v novinách, A výborně, prostě toto chceme vidět, chceme být v útočnom pásme, držať puk takticky. Vidíme sám hráč inženýrov v rohu, Tomáš Hlaváč. Hlavy ho je těžké odstavit, on přece jenom tou váhou On je taký dominuje. On je taký praský Jaromír Jágr, dovolil by som si povedať. Vie si zakryť puk, vie vybojovať. Tak, teď je potřeba to postaviť, skúsiť sa nadechnúť ešte k nejakému útoku. Dan Polcer, Matou Vystupka, ťažká situácia. Tečíko trošku... Veľmi nepríjemná situácia pred bránou inžinierov. A musíme konstatovať, že kavalíři to sympaticky zkoušejí bez golmana. Máme minutku, 9 vteřin do konce. Kavalíři v 6 lidech. Dostávají se do útočného pásma. Dan Polcer bojuje. Nahoděný puk. Výborně, škoda. Těžká situace, vražda.
to je vražda napísala a je tu čtvrtý gól inžinierov, myslím, že je rozhodnuté. Aj keď sme tam videli predtým prihrávku na kriminál, to bola čistá vražda, ale je to 4-0. Myslím si, že suverénne dneska inžinieri podali veľmi dobrý taktický výkon, fyzický výkon. Nechali v tom aj srdiečko, čo sa jednoducho divákom musí páčiť. Ja sa veľmi teším, že nechali takýto nejaký darček a aj pozvánku na ďalšie zápasy. Ja pripomínam, už v útor, v sobotu vlastne 20.10. proti českým Budejoviciam na Hviezde Praha. Je to 4-0. Je to tak, no. Skúšali to sympaticky. Kavalíri chceli to zvrátiť ešte. Jednoducho, to je to, čo robíš asi ako trenér. Proste pošleš brankára dolu, vyskúšaš tam dať kontaktný gól. Já si myslím, že za stavu 3-0 už asi nedoufá se k vítězství, ale ten výkon musí být sympatický, což hráči Cavalieru předvedli. A já z hlediska nějakého objektivního komentáře, my jsme se o tom bavili, hráčům není tolik co vytnout. Rozhodně jsme narazili v prvním zápase na velmi kvalitní připravený tým inženýru Praha, takže tím nevím, dávám nějakou poklonu, ale myslím si, že hráči Cavalieru neudělali nějaké větší hrubice a jediný, co mě mrzí, tak to je nesvícení gólu, protože já si myslím, že za tenhle výkon bychom si zasloužili nějaký ten bodový přísun pro ty hráče. Tak ještě nezoufaj, možno máš tam ještě 37 sekund. Ja by som bol najradšej, keby to Tomáš Masalířský udržal čisté konto. Ako hovorím, už som spomínal, vyjde ho to draho v tomto prípade, ale tá nula na konte v prvom zápase dodá určitú istotu do nôh a na hokejku určite Tomášovi. Je to takový impuls pro ten tým, že sa má okolo opřít. Vidíme, že aj trenéři to nechcú podceniť, když je stav de facto rozhodnutý, tak i za stavu 4-0 obrané cetině buly, odvolávají golmana, teda berou timeout, berou time golmana, by mohli odvolat. To by si chcel, to je tvoje zbožné prianie, ktoré si myslím, ale že náš trenér Fuchs nesplní. Ale aj keď brankár ostáva celkom dlho pri striedačke, to by bolo veľmi nefair play, by som povedal. Bylo také zesměšnění, což by jsem si nezasloužil za dnešní výkon. Ne, naozaj musím a já objektivně zhodnotit velmi dobrý zápas. Přesně, já bych som povedal, že my jsme to predpovedali v nějakom množstve. Prvá tretina oťukávací a druhá tretina byla už viacej do kombinácie. Tretia, to ještě zhodnotíme úplně na konci. A máme tu aj nejakú melu pred bránou inžinierov, ktorú ale rozhodca veľmi rýchlo rozdeľuje, pretože už nie je o čom, je to 4-0, 30 sekúnd do konca. Ja už jenom doufám, že teda nebude nejaký hraničný zákrok nebo něco takového, pretože to by tomuhle utkání neslušilo. Vieme, že sa to stáva. Práve, emoce fungují, frustrace hráčů, môže to nastáť, ale doufám, že už si to hraje fair play. Samozřejmě i spomená hokejka to zabolí peňaženku hráča s číslom 55 Lukáša Spurného. Snaď budú nejaké hokejky fasovať, pretože toto je vždy nepríjemná, nepríjemný moment. Poslední, ktorý nám zlomí dvú. Tak tady se dohrává zápas a máme tady konec, přátelé. Je to konec, 4-0. Inžinieri Praha vyhrávajú prvý zápas sezóny. Myslím, že my sme boli svedkami veľmi dobrého zápasu v veľmi vysokom tempe. Hralo sa od prvej tretiny hore dolu, čo je možno znakom toho, že ešte hráči neboli oťukaní, ešte sa snažili nájsť tu nejakú chémiu v rámci svojej formácie a myslím, že je to veľmi dobre postavený základ aj pre fanúšikov hokeja. Prišli si na svoje aj pre fanúšikov hokeja pri televíznych obrazovkách. Já, kdybych to mal zhodnotit, tak první třetina samozřejmě je trošku nějakých nesrovnalostí, chyběla tam nějaká souhra, ale od druhé třetiny myslím, že hráči ukázají, co v nich je. A abych to hodnotil nějak objektivně, tak inženýři Praha velice výborný výkon, hráli kompaktně, nedělali chyby, když to Cavalieri udělali tři menší chyby, ze kterých padl gól, nebo čtyři.
stavě 4-0, ale rozhodně ani Cavalierům nemůžeme to hodnotit nějak negativně. Myslím si, že předvedli sympatický výkon. Přesně tak. A máme na co navázat v sezóně, takže já jsem rád za to, že tři kluci moji předvedli tady, řeknu to takhle, dobrý výkon. A máme na co navazovat a myslím si, že v lize nebudeme ti soupeři, co můžeme co rozdávat, ale každý se musí trošku zapotit, aby s náma něco uhrál. Určitě, jako si vzpomínal přesně. Vyrovnaný celkom zápas zo strany na stranu. Jediné, čo môže Cavalierov mrzieť, sú tie vylúčenia, si myslím, pretože to posadilo aj inžinierov na koňa, že mohli stráviť ten čas v útočnom pásme supera, mohli si to rozohrať v kľude, dostali kľud na hokejku a potom vsietiť gól v takomto momente je jednoducho to, čo ťa v zápase posunie ďalej vyššie. Ale musím aj pochváliť inžinierov, že odkontrolovali to až do konca. Aj keď Cavalieri sa snažili dostať do útočného pásma, snažili sa udržať, videli sme pokusy, aj šance, to nemôžeme povedať, že nie. Ale jednoducho, veľmi dobre zahraný zápas inžinierov, veľmi dobre zahraný zápas aj Cavalierov. Jak sa říká, sláva víťazom, čest porazím. Presne tak, to platí dnes. Myslím si, že pro oba dva sympatický výkon. A doufám, že jste si to užili i u live přenosu. Tady, co se dívám na stadion, tak jste to užili de facto všichni. A vidíme úsměvy fanoušků, inženýrů. Takisto toto je velmi dobrá vizitka, alebo velmi dobrá pozvánka na další zápasy. Velmi dobrá vizitka univerzitného hokeja. Ako si už spomínal počas zápasu, že nie je to len taká oťukávaná, nie je to len také jednoducho hranie na rybníku, je to naozaj niečo, čo má úroveň. A som veľmi rád, že sa to dostalo až sem. Verím, že sa to bude posúvať ešte ďalej, pretože tie zápasy, viem, že momentálne Banská Bystrica a Univerzita Karlova hrala turnaj v Rusku, kde neobstáli vôbec zle. To je tiež vizitka EUHL, že jednoducho posúva sa to ďalej. Tá úroveň vôbec nie je na zahodenie. A je to aj nejaká motivácia hráčov študovať a popri tom hrať. Keď im je umožené, viem, že v Banskej Bystrici napríklad to funguje tak, že majú tréningy takmer každý deň, ak nie každý pracovný deň a jednoducho sú tam potom zápasy, čo už je také povedzme poloprofesionálne, ako sme boli zvyknutí z mladších ročníkov, keď boli tie tréningy každý deň počas školy. Stačí vlastne iba na to nadviazať na vysokej škole, keď tá vysoká škola vytvorí tie podmienky. Je to naozaj neuveriteľné pre tých hráčov, že môžu sa vlastne vzdelávať a zároveň aj hrať. Ty si to aj spomínal, že to by malo byť gro týchto zápasov, to by malo byť gro aj tohto zápasu. Takže za mňa určite dobrá dobrá vizitka univerzitní hokeji. Tenhle zápas ukázal svoje kvality. Diváci, co sledovali inženýry nebo Cavalieri, no fandili jednomu nebo druhému táboru, určitě musí být spokojení, i když celá výsledek samozřejmě hovoří pro Prahu. Tak myslím si, že to je dobrá pozvánka na celý ročník téhle ligy. Přesně tak. A teď můžeme tady vypíchnout nejzajímavější momenty celého zápasu. Já si myslím, že se dá shrnout pár větama. Hodně bojovný zápas, hodně zblokovaných střel, výborný výkony obou dvou golmanů. Takisto v obraně to nebylo žádné děravé jako emmental, keď si můžem dovolit povedať. Jednoducho bylo to, hráči neprechádzali, neviděli jsme veľa prečíslení. Bylo to skôr o tom, jako jsme hovorili, že hokej je jednoducho jednoduchý. Přesně tak, každý už tam všechno vymyslel, přesně tak. Není co vymýšlet. Jednoducho nastrel to a dorážaj, prihraj a korčuluj. A myslím, že tyto zásady hokeja jsme viděli. Takže, milí diváci, viděli jste asi to nejdůležitější v tom replay teďkom, jestli jste s náma vydrželi až teďkom do konce, ještě nejdete spát, tak můžeme podívat znovu na ty situace. Adam Hiršlo, viděli jsme velmi dobré, ale jednoducho Jakub Bartošek takéto strely nepustí za svůj chrbát, povězme. Jak říkáš, na začátku zápasu jsme se bavili, dovez velkou kabelu zkušeností, takže ty zápasy, ty dorážky všechno pokrýval. Bohužel v některých okamžicích byli lepší hráči Prahy, inženýrů a ten puk si dokázali najít a skórovat, ale myslím si, řeknu to znova a budu to říkat pořád, sympatický výkon od obou dvou a já si myslím, že není se za to si dělat, odjíždíme se styčenou hlavou a
Zítra nás čeká Plzeň a jestli na takový výkon navážeme, tak teď jsme narazili, já si dovolím tvrdit, jedno z favoritů na semifinále. Dúfam, že konečne prejdeme, alebo že inžinieri prejdú konečne tým nejakým prekliatím štvrťfinále a dostanú sa minimálne do semifinále, ak nie do finále. Presne tak, pak už je to otevřený, je to boj o medaile, už si môže stať cokoliv. Takže ode mne krásny hokej, fyzický od druhé třetiny. Byli tam samozrejme to mladá liga, mladí hráči, sú tam nejaké nesrovnalosti, ale inžinieri určite prokázali nějakou svoji zkušenost v těch obranných řadách. Kavalíři, velice sympatický výkon. Já půjdu teď za klukama, nemám jim co vytknout téměř. Připravíme se na další zápas a není všem dnům konec. Tenhle zápas pro nás není smrtelný, takže samozřejmě budeme chtít bodovat zítra hnedka, ale... Budeme držet palce. Děkuju. Ale myslím si, že s tímhle předvedeným výkonem není moc co hráčem vytknout. Já bych som ještě nakonec spomenul, vďaka komu vlastně hráme tu na Hvězdě Praha, že to není v Slanom a mají aj diváci možnost vidět dobrý univerzitní hokej přímo v Prahe, nemusí za ním chodit nějak daleko do Slaného. Je to najmä vďaka univerzitám, které našli k sebe cestu, aj napriek tomu, že máme tu hokejovou bitvu v Prahe, kde jsou 4 univerzity proti sebe, aj napriek tomu jednoducho najdu 3 univerzity k sebe cestu a vytvoria veľmi dobré zázemie a podmienky hráčom alebo aj študentom. Máme potom ďalšieho generálneho partnera AK MBT, ktorý už je, ak sa nemýlim, tretím rokom generálnym partnerom. Takisto aj hlavným partnerom sa stal Backbone novo od tejto sezóny. Tak. A vďaka všetkým týmto, aj vďaka nám vlastne, dúfam, že mali televízny alebo sledovatelia pri notebookoch dobrý zážitok z tohto hokeja. My sa tešíme, že sme ho mohli pripraviť pre vás, Pavle. Dúfam, že sa s tebou stretnem znova niekedy, buď v Brne, alebo ešte tu v Prahe. Ja ti za Kavalíry strašne ďakujem, pre my sme sa tady diváci videli dneska poprvé a myslím, že tá spolupráca fungovala. A to je to, že i když na ledi sú soupeři, tak tady sme kamarádi a že takhle bude sa vyvíjet celá tá liga, je to propojení. Proste takže tak. Díky moc všem, co ste nás sledovali. A tešíme sa na ďalšie zápasy na celú sezónu. Veľmi dobrá pozvánka na ďalšie zápasy EUHL, veľmi dobrá pozvánka na ďalšie zápasy inžinierov. Ja vám pripomeniem, že 20.10. teda v sobotu v Českej Budejovice a 27.10. privítame vašich spolu občanov z Brna, Masaryčku. Bude to Masaryčka, takže tešíme sa na vás. Tak. A dovidenia, dobrú noc. Mějte sa, díky, ahoj.